Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Tomio mi teď volal s tím, že byl na velmi důležitém jednání a pospíchá, co to dá, ale vypadá to, že přijede asi tak s 10-minutovým, 12-minutovým zpožděním, protože to zkrátka nestihl. A říká, že z tohoto velmi důležitého jednání, nevím o jaké jednání, že se nemohl uvolnit. Takže si zatím budeme povídat spolu. V první řadě bych vás, který nás posloucháte, chtěl informovat o tom, že se mi přece jenom podařilo, aniž by musel přijít technik, zprovoznit telefon, že funguje telefon přímo do vysílání, takže ve druhé části pořadu budete moci Tomiovi Okamurovi volat přímo do vysílání na telefonní číslo, známé telefonní číslo do Studia Beta, tedy 731 720 756. A samozřejmě už od teďka můžete psát na to mě otázky nebo připomínky na SMSky, které potom budu číst. A budu se snažit, abych to maximálně urychlil a byly zodpovězeny všechny, anebo co nejvíc těch otázek. Tak a než přijde Tomio, tak bych vám chtěl jenom říct pár slov. Vzhledem k tomu, že 28. října je v sobotu, takže nebudu mít možnost mluvit o vzniku Československa 28. října 1918. Chtěl bych jenom říct, že v současné době všichni ti, kteří se zasloužili o vznik samostatného Československa, počínaje politiky, Tomášem Garrigou Masarykem, Kramářem, Beranem, Edvardem Benešem a dalšími, tak a konče všemi těmi legionáři, kteří za tuto republiku bojovali, pokládali životy a zdraví a zranění, takže by se musí otáčet v hrobě, protože to, co se děje v současné době s naší republikou, nemá v historii naší země od roku 1918 obdoby. A tak bych chtěl všem připomenout jenom několik věcí. Proč vůbec vzniklo? Nemá smysl, abyste teďka už volali, protože telefony brát nebudu. Tady se snaží někdo dovolat, tak telefony brát nebudu teďka až ve druhé části pořadu s Tomiem Okamurou. Proč vlastně vznikla Československá republika v tom říjnu? My jsme byli přes 300 let područí Habsburků. Bylo to područí, které se snažilo zpočátku po bělohorské době, tak se snažilo potlačit češství. Záměrně, a poslouchejte dobře, protože to je ekvivalent s současnou dobou. Tehdy, po bělohorské době, se snažili ti rekatolizační úředníci a vlády a já nevím, mocnáři a šlechta, tak se snažila češtinu a v podstatě jako národní povědomí co nejvíce potlačit. Dělá se to tak, že od dob Marie Terezie byla povinná školní docházka na 5 tříd, to byla ta obecná škola, potom byla měšťanská škola od 5. do 8. třídy, nebo od 6. do 8. třídy a potom byly ty další střední školy a tak dále. Ale už tehdy, po bělohorské době, když byli ti písmáci, kteří ještě nebyla ta škola, to bylo, říkám, později od Marie Terezie, ale už tehdy byly takové ty vesnické školy, tak ty městské školy už tam to češtví potlačovali, protože se muselo vyučovat německy. A jenom díky venkovu a díky těm venkovským kantorům a díky těm venkovským lidem se ta čeština přece jenom udržela. A pokud bychom zůstali a nesnažili se o vlastní svébytnost,
Tak Bůh ví, jak by to s Československem nebo s Čechy, zeměmi koruny české, Moravou, Slezskem a Čechami, jak by to dopadlo. Pravděpodobně, kdyby nebylo to úsilí těch republikánů, co se snažili o vznik, tak kdyby jich nebylo, tak bychom pravděpodobně byli rozděleni mezi Polsko, Německo a Rakousko. Protože po první světové válce muselo být rozděleno Rakousko jako největší mocnost, aby náhodou se znova neobnovilo, nezesílilo a aby se v podstatě jako největší státní útvar v Evropě bylo Rakousko-Uhersko, tak aby se zase nestávaly ty možnosti války. Samozřejmě bylo tam Prusko, které bylo potom začleněno do Německa a tam vznikla Výmarská republika, která byla strašně špatná, protože tam ty lidi, no kradlo se tam asi tak, jako se tady teďka drancuje rozpočet český, ale ten ekvivalent je stejný. Tady se tehdy čeština považovala za jazyk sprostých lidí. A nemyslím sprostých v pravém slova smyslu, ale těch prostých, těch obyčejných, hloupých, nevzdělaných. Když to ti vzdělanci, tak ti mluvili povětšinou německy a ta nejvyšší společnost se snažila mluvit francouzsky. Bylo to dělané záměrně. A právě zásluhou všech těch písmáků a venkovských kantorů, kteří tloukli bídu s nouzí, přesto děti učili, aby byli hrdí na své předky. Oni to byli, kteří vypravovali o husitské době, protože ta se tehdy potlačovala. Potlačovala. To byli tito lidé, tito kantoři, vesničtí především. Ale oni pár městských se taky našlo, jak víme z historických materiálů, kteří říkali těm dětem, jaký jsme byli silný národ, jaký jsme byli silný stát, třeba za Přemysla Otakara druhého. A zásluhou toho se udržela česká řeč, udržela česká tradice, udrželo češtví. A podívejme se na současnou dobu. Je to totéž. Vemte si jenom, když posloucháte mladé, vemte si jenom tu jejich řeč. To jsou všechno jenom anglické amerikanizmy. Protože nikdo už vám neřekne česky, vyhledám si to na internetu, že jo. Vygoogluju. A další bych mohl pokračovat dlouho. Je to zase snaha o to, aby se potlačila česká řeč. Je snaha ve školách, aby se vychovávali děti nikoliv k národní hrdosti, ale k jakémusi evropanství. A já se proto domnívám, že tak jako národní obrozenci, buditelé, začali bubnovat na poplach, začali nabádat lidi, aby si udrželi vlastní národní uvědomění, tak stejně tak to musíme dělat dneska. Příští neděli bude poslední díl v Mořeplavců a potom bude národní obrození. Já jsem to národní obrození pojal v souvislostech velmi široce. Já si myslím, že to bude velmi zajímavé a je potřeba, abychom si to uvědomili. Tak, je přesně 20:10, jak to mi osliboval, je tady, takže já jsem rád, že měl jsi to přesný, ahoj. Tak dobrý večer tobě i posluchačům. Omlouvám se, protože ona pořád běží poslanecká sněmovna. Pořád běží schůze ještě poslanecké sněmovny o státním rozpočtu, takže se omlouvám, kdyby o mě média náhodou psala, že nejsem na hlasování v prvním čtení, tak jsem na Svobodném rádiu, protože už jsme byli dlouhodobě domluvení, tak je to z pracovních důvodů. Tak. No a já bych to hned uvedl, dnešní témata za prvé. Asi se začneme bavit o tom rozpočtu, o těch penězích. Tomio,
Včera tady byl váš poradce přes ministerstvo vnitra Martin Becina. Ano. Byl výborný a domluvili jsme se na další spolupráci. No. Ale on řekl jednu zásadní věc a to bych mi chtěl, aby si komentoval. Jestliže za vlády Andreje Babiše se zadlužovala republika kvůli covidu, tak to bylo celoevropský v podstatě problém. Ale Martin Pecina říká, že nechápe důvod, proč takovým šíleným tempem tato fialová vláda zadlužuje i Českou republiku, když už covid není. Oni to svádějí na válku na Ukrajině. Ale já si myslím, že budeme se o tom bavit podrobněji, ty kroky, které oni dělají, tak jsou v podstatě likvidační pro českou ekonomiku. Proč to takhle dělají to tu šílenou zadluženost? Tak ještě jednou dobrý večer. Je to v podstatě tak, svádí to na válku na Ukrajině. Ovšem, ten důvod je přeci jiný, než vidíme my. Ano. Protože oni se rozhodli na úkor českých občanů financovat zájmy Ukrajiny, Spojených států, Bruselu, Berlína a úplně hodili český občany přes palubu. Takto zaprodanou vlastizrádnou vládu, to tady snad ještě vůbec nebylo za dobu celé samostatné České republiky. Já jsem říkal, to znamená, od roku 1918 my jsme se bavili s Radivem Valenčíkem, ten analytik, a shodli jsme se na tom, že i protektorátní vláda prezidenta Háchy a takže byla víc prolidová než tato. Je to nejhorší vláda od vzniku Československa od 1918. A teď právě je problém v tom, že vláda vlastně vydala, já už jsem to opakovaně říkal i v médiích, protože to vychází i z veřejných vyjádření, i z odpovědí na interpelace, které jsem podal na ministra vnitra Rakušana a i z vyjádření premiéra Fialy, tak na Ukrajince už dali přes 100 miliard korun jenom v loňském roce. V loňském roce? Ano. A takže dnes už je to vysoko... V roce 22. Ano. Takže dneska už je to vysoko přes 100 miliard, protože v loňském roce dali 45 miliard na ty ukrajinský migranty v České republice. V České republice. Ano. A přes 40 miliard ušlo na zbraně, které poslali na Ukrajinu. Dneska už jsme vlastně v říjnu 2023, takže ta částka už je vysoko přes 100 miliard. A proč o tom hovořím? Protože právě o těch 100 miliard bude zvyšovat Fialova vládní pětikoalice od 1. ledna daně všem českým občanům. Takže oni si skutečně, my jsme byli proti, my jsme to obstruovali, je nás 20 poslanecké sněmovně proti většině, takže nás ve finále přehlasovali. Samozřejmě ty obstrukce přispěly aspoň k tomu, že veřejnost byla poměrně plně informována o tom, co předvádí Fialova vláda, takže jim velmi klesly preference. A je to po naučení, abychom přišli prostě k volbám a aby už této situace nedošlo. To znamená, aby se ty vlastenecké síly sjednotily pod hlavičku SPD, protože SPD je jedinou stranou, která ze všech průzkumů vychází, že má prokazatelně přes 5% a že má dokonce i přes 10%. To znamená, už netříštěme síly, protože nevím, jestli chce nějaký občan v České republice platit vyšší daně kvůli cizincům a kvůli zbrojním firmám ve Spojených státech. Já myslím, že je to úplně ujetý, že je to úplně neuvěřitelný, co předvádí Fialova vláda. No a prostě je tady taková vlastizrádná vláda. To znamená, pro příští rok oni zvyšují deficit České republiky o další 252 miliard korun. Minister financí Zbyněk Stanjura, místo předseda ODS, tak to ještě obhajuje, jak je to v pořádku. Mainstreamová média mu jdou na ruku, takže to vypadá, že snad deficity 250 milionů korun ročně jsou snad nějaký normální. No promiňte, ale to do Fialovy vlády vůbec normální nebylo. To znamená, to jsou astronomické deficity. A to není covidová opatření, to nejsou, jo? No jasně, no tak já s těma opatřeníma jsem nesouhlasil. Já tady ne, ale... v tomto, ať mě někdo skritizuje nebo ne, tak jenom já nemám krátkou paměť. Andrej Babiš to opravdu s těmi opatřeními, kdy prostě řekl povinné očkování, prostě povinné roušky a
povinné očkování prostě a uzavřel živnostenské provozovny. Já myslím, že to byla zbytečná ztráta ekonomiky. Samozřejmě to zadlužování se zbytečně nastartovalo. Tak jenom připomenu, že SPD bylo jedinou stranou vůbec, politickou stranou ve sněmovně, která prosazovala dobrovolné očkování. Myslím, že je to potřeba si to opakovat znova, kdo je pro tu svobodu a kdo prostě nepodléhá těmhletěm globalistickým příkazům a nákazům a těmhletěm náladám. Ale pojďme k tomu rozpočtu. To znamená, za dobu Fialovy vlády, za ty 4 roky, se zadlužení České republiky přehoupne přes 1,2 bilionu korun a už nyní překonalo tu magickou astronomickou děsivou hranici 3 bilionů korun zadlužení České republiky jako takové. To znamená, z toho současného zadlužení, abych to převedl do srozumitelné lidské řeči, tak dneska už se kvůli Fialové vládě z toho budeme vyhrábávat desítky let. Mimo jiné, už dneska Fialová vláda fůzovka podepisuje dluhopisy až se splatností do roku 2057, to znamená, mě 51 let a až když mě bude nějakých, kolik to je, 85, tak teprve se budou splácet dluhopisy po současném dvouletém vládnutí Fialovy vlády a to ještě 2 roky mají před sebou, po paní Pekarové, Fialovi a Rakušanovi. To je děsivý, je potřeba o tom opakovaně mluvit. Opakovaně chtěl jsem poprosit posluchače, aby tohleto šířili mezi občany. Znova opakuji. Dluhy po této vládě se budou splácet za 35 let od dnešního okamžiku. Tak monstrózní tento dluh, jenom aby nakoupili zbraně, které slíbili Američanům, že nakoupí. Slíbili jim to před volbami ještě. Zaprodali Českou republiku, celá Fialová vládní pětikoalice. Ukrajincům nasypali přes 100 miliard, přestože na to nejsou peníze, všechno je na dluh. Všechno je na dluh občanů České republiky. Je to neskutečně děsivá, odporná situace, odporná vláda, musím říct přímo, která ničí Českou republiku. To je neskutečný, co tady je. To zadlužení na desítky let dopředu. Takže my samozřejmě, já jsem dneska navrhl ve sněmovně, bude se o tom hlasovat, bohužel bez mé přítomnosti jsem omluven z pracovních důvodů právě, protože jsem tady teďka ve svobodném rádiu, protože jsme byli domluveni samozřejmě předem a já jsem rád, že tady jsem spolu s posluchači svobodného rádia. Bude se hlasovat o mém návrhu na vrácení toho státního rozpočtu k přepracování. Samozřejmě předpoklad, že to zamítnou, nevím, jak bude hlasovat hnutí ANO, ale vládní koalice má většinu. Ale prostě využíváme veškerých politických možností, abychom toto odmítli. Oni si lidi musí uvědomit, já už jsem to říkal, to zopakuju. Podle pana Stanjury, který a vůbec Fialovy vlády, která před volbama slibovala, že nebude zvyšovat daně, tak dneska nám ty daně zvýší od příštího roku tolik, že průměrná střední rodina s příjmy, já nevím, 30 tisíc měsíčně přijde podle ekonomiky z té skupiny NERV o 60 až 70 tisíc za rok. Ano. Když to přepočítáte 60 tisíc za rok, tak je to 5 tisíc měsíčně. Zkuste si, znova to opakuju, abyste poznali, co to vlastně fakticky bude znamenat. To je 5 tisíc měsíčně, jako když je veme své platy dneska a dá je někomu, nebo pryč, do luftu. To nám sebere Fialova vláda. To je těch 100 miliard, který oni za to chtějí vydělat. Ale Tomio, vy máte v hnutí ekonomii, spolupracujete s ekonomii, vždyť to je přece cesta do ekonomických pekel. Je to tak. Bohužel ta situace je taková, že rodiny s malými dětmi přijdou třeba například o školkovné, což je nějaký 17 tisíc ročně. Bude omezena sleva na pracující manželku a manžela. Opravdu ty problémy, opravdu je rušená sleva na studenta. Hlavně, že si prostě, tady bych rád zdůraznil a zopakoval, že Fialova vládní pětikoalice si hlasy všech poslanců Fialovy vládní pětikoalice, včetně Pirátů a TOP 09, STAN, KDU, ČSL, ODS, tak si letos v únoru prohlasovali ve sněmovně zvýšení platů politiku. Takže sami sobě si zvýšili platy, SPD hlasovalo proti a já jsem navrhl už opakovaně můj návrh na zamrazení platů politiku na celé volební období, to mi zamítli. Takže sami chrochtají u koryt prostě a mlaskají tam prostě hlasitě a úplně bez skrupulí.
ale takže sami sobě si přidali, ale občany v podstatě občanům vlastně naordinovali prudké zdražení daní a prudké zdražení životů. Já musím říci, že tato vláda musí okamžitě skončit, já jsem předtím varoval. Hnutí SPD prosazuje předčasné volby, aby občané rozdali demokraticky nové politické karty. Bohužel problém je hnutí ANO, které předčasné volby o nich nehovoří a navíc nechtějí spolupracovat. Já musím říci, že z toho postoje hnutí ANO jsem hodně roztrpčen. Já jsem hnutí ANO vyzval ke spolupráci, ano, vyzval jsem k tomu, abychom zatáhli za jeden pro vás, vyzval jsem Andreje Babiše, aby zahodili jsme nějaká ega, přestali jsme hrát na vlastním písečku a jediným cílem musí být ukončit Fialovu vládu. Reakce hnutí ANO je opravdu velmi, řekl bych, pro mě zklamáním, protože když svolávali mimořádnou schůzi sněmovny na nedůvěru vlády, tak nás hnutí ANO nenechalo připodepsat, aby si dál hráli na vlastním písečku. Já jsem Andrej Babišovi zdůraznil, že sami tu vládu neschodí. Samozřejmě, že ji neschodili. To vyjádření nedůvěry vlády skončilo neúspěchem. Je to plná odpovědnost i hnutí ANO, protože ono si pořád hraje na svém písečku. Nechali nás připodepsat, my sami tu nedůvěru nemůžeme vyvolat, protože je potřeba 50 podpisů poslanců, my máme jenom 20, hnutí ANO disponuje 71 poslanci a prostě vyzval jsem Andreje Babiše ke spolupráci, vyzval jsem ho, že není čas politikařit. Potom jsme to teda trošku pochopili, protože když jsem slyšel vyjádření vlivného poslance hnutí ANO Aleše Juchelky pro Seznam Zprávy, tak řekl, že by hnutí ANO preferovalo koalici s ODS a s KDU-ČSL. Zapamatujme si to. Oni jsou spřažení s Fialovou vládní pětikoalicí. A jak víme, tak v televizi Prima padlo, že by preferoval koalici s ODS. To znamená, bohužel není to změna, já jsem tím zklamaný, tím přístupem, ale proto teďka jaké řešení. My samozřejmě opakovaně vyzývám Andreje Babiše, aby se spojil v té snaze sundat Fialovou vládu, protože to je opravdu záhuba České republiky. Oni úplně zaprodali Českou republiku, Rakušan, Pekarová, Bartoš, Jurečka, Fiala. A já jsem takhle vlastně žádnou vládu nikdy neviděl. To je neuvěřitelný, jak se takhle vůbec někdo může chovat, že hodili úplně český občany přes palubu. Jo, přes palubu hodili, miliony českých občanů už mají problémy finanční, ostatně o tom hovoří médií, pořád jsou to oficiální statistiky Eurostatu, Evropského statistického úřadu, Českého statistického úřadu. Stoupá počet exekucí, stoupá počet zadlužení, je to neuvěřitelný. Stoupá počet sebevražd. Ano, také. Ale opravdu mě zklamal Andrej Babiš, to znamená v tomto, ale my dál budeme ho vyzývat ke spolupráci, protože tam není žádná jiná opoziční strana. Důležité je, aby vy občané, prosím o spolupráci, abyste mu taky psali, ať přestane prostě dělat, prostě politikařit. Teď je potřeba sundat Fialovou vládu, já ho vyzývám ke spolupráci. A samozřejmě důležité je, jaké řešení, aby SPD posílilo tak, abychom byli jazyčkem na misce vách, aby bez nás nešla sestavit vláda. Jak vidíte z průzkumu, je to zcela reálné, co říkám. Je to zcela reálné. Ale viděli jsme to teďka na Slovensku po nedávných volbách. Tam Pellegriniho hlas získal tolik mandátů, že ať Šimečka z progresivného Slovenska, to znamená liberálové, ale ani Robert Fico, tak bez toho hlasu Pellegriniho by žádnou koalici nesložili. To znamená, je to všechno teďka na lidech, protože já nejsem přesvědčen, že se podaří tato vláda schodit a kéž by to bylo, tak by to bylo úplně ideální, ale musíme apelovat na lidi a lidi by měli apelovat sami na sebe, že pokud se nepodaří SPD přeskočit ODS, aby měli tolik mandátů, tolik hlasů, že by se bez nich nedala sestavit vláda, tak se to bude pokračovat sice v mírnějším tempu, ale bude to pokračovat. Když by od SPD měla opravdu tolik hlasů, že by se bez nich nedala sestavit vláda, no tak by toho Babiše brzdili. To je logické. Je to samozřejmě a ten scénář je zcela reálný. To znamená, jsou k tomu potřeba dvě věci.
Za prvé, aby se nečištily síly na vlastenecké scéně, to znamená, abychom nedovolili to, co se stalo před dvouma rokama, že propadl 1 milion hlasů, nejvíce hlasů za dobu samostatné České republiky propadl v minulých volbách, takže a poprvé v historii došlo k tomu, že nám vládne vláda, která nezískala většinu hlasů ve volbách, získali cca 43%, ale protože 1 milion hlasů propadlo, tak vlastně se započítali jenom ty hlasy přes 5%. A za druhé samozřejmě na tom pracujeme i my v SPD, proto jsme představili, jak řada posluchačů určitě ví, tak představili jsme už veřejně naše odborníky SPD, a abychom potvrdili to, že jsme kompetentní vládnout, takže už otevřeně se přihlásili k SPD naši odborníci za SPD, děkan Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické Miroslav Ševčík. Otevřeně se k nám přihlásil a jako náš spolupracovník a náš expert, ekonom a bývalý europoslanec Petr Mach. Otevřeně se k nám přihlásil a je člen našeho expertního týmu už oficiálně, veřejně, už před médií, že už jsme řekli, že to zveřejníme prostě, kdo je odborný tým SPD, tak je to pan docent Zdeněk Koudelka, ústavní právník, učí na Masarykově univerzitě právo. Dále je to Ivan Noveský, expert na energetiku, bývalý místopředseda energetického regulačního úřadu a předseda úřadu pro úřad pro, jak ono se jmenovalo, už je zrušený totiž, to je pro to zastupování státu, ano, úřad pro zastupování státu. V otázkách energetiky. Ano. A směrem ven teda. Ano. A máme prostě a potom také například naším expertem, odborníkem na bezpečnost a migraci je bývalý ministr vnitra Martin Pecina. Tady byl. Ano, budeme představovat další a další renomované známé odborníky, kteří jsou členy týmu SPD, abychom potvrdili a ukázali, dnes už tím jdeme prostě ven, byť s mnohými jsme spolupracovali pochopitelně už jako i dosud, abychom plně potvrdili, že ta situace je vážná, tak jsme se všichni rozhodli, že už s těma jménama půjdeme ven, že jsme kompetentní vládnout. Naší ambicí je být součástí vlády, abychom zjednali pořádek, aby český občan byl znovu na prvním místě. Já bych řekl, Tomio, že takovým lakmusovým papírkem budou příští rok červnu evropské volby. Pravda je, že ty evropský poslanci na fungování státu uvnitř příliš vlivu nemají. Ale tady se totiž maximálně šíří možnost, že ta vlastenecká fronta ID enormně posílí právě proto, že součástí této frakce v Evropském parlamentu ID, tedy identita a jak to tam? Identita a demokracie. Tak jsou i němečtí AfD a AfD maximálně posiluje, takže je předpoklad v Německu, už to říkají politologové, že v podstatě AfD by mohlo vyhrát v Německu evropské volby. To znamená, že Česká republika, ti poslanci za SPD, ty vlastenečtí národnostní, nebo jak bych to řekl, tak že se dostanou do velmi silné frakce v té Evropské unii, v tom Evropském parlamentu. Ale zároveň, kdyby totálně vyhořeli pětikolky, kandidáti pětikolky, tak by to mohlo velmi, já se ptám, co ty na to říkáš jako politik, podle mého názoru by to mohlo velmi, ale velmi rozkolísat celou vládu. Tak určitě ty volby do Evropského parlamentu, které budou příští rok v červnu, jsou vlastně de facto nejbližší volby, neboli nejbližším celostátním referendem o spokojenosti s Fialovou vládou. A ty volby budou mimořádně důležité, protože jestli Fialova vládní pětikoalice propadne, tak to bude ten zásadní impuls pro rozpad Fialovy vlády. To znamená v podstatě... Jinak ne.
No jasně, že ne, protože politik se bojí pouze jedné věci, jak platí takové známé rčení. To znamená, bojí se výsledku voleb. Jinak vlastně kašle na občany a kašle na všechno, což vidíte přesně u té Fialové vládní pětikoalice. To jsou ty tradiční politici, ty tradiční politické strany. Nikoliv, jo, to znamená SPD, že jo, my nejsme tradiční stranou, že jo, my jsme hnutím, které vzešlo prostě vlastně z těch z občanů, z těch z nespokojených občanů. To znamená, oni se toho strašně bojí. A Česká republika má 21 europoslanců. To znamená, v okamžiku, že vládní pětikoalice získá pod polovinu těchto europoslanců a ty dvě opoziční strany získají nad polovinu europoslanců, tak to bude samozřejmě obrovský šok. Média už to nebudou moc kamuflovat, ty mainstreamová média, ty provládní média, jako jsou Seznam zprávy, jako Česká televize a další, tak už to nebudou moci prostě kamuflovat, protože ten výsledek vole prostě bude jasně veřejně a všichni, celá veřejnost to uvidí. A samozřejmě může to přispět k zásadně k rozpadu Fialové vlády, protože když ta pětikoaliční strany těch pět stran uvidí, že za ten další rok, kdy už budou volby do sněmovny, to zná v roce 2025, takže vidí, že v té pětikoalici už nebudou moc být společně ve vládě, že už to nedopadne, tak samozřejmě některá z těch stran bude chtít vystoupit z té vlády, aby se udržela a zvýšila si koaliční potenciál. To znamená, to je jasná věc úplně, to je přeci úplně jasné, tomu myslím rozumíme všichni, takže je potřeba přijít těm eurovolbám. Eurovolby tradičně budou mít nízkou účast v České republice, ale nepodceňujme to, protože 80% legislativy, která přichází nebo která je přijímaná pro Českou republiku, tak už je dneska z Evropského parlamentu. To znamená, je potřeba tam mít opravdu, aby opozice vyhrála, aby SPD udělalo co největší, nejlepší výsledek. Že jak víme, tak hnutí ANO, tak je prounijní. Prosazuje cenzuru. Prosazují samozřejmě migraci. Teď Babiš mluví, že je proti migraci, ale podívejte se, co dělá jeho eurokomisařka Jourová. Ano, to je druhý nejvýše postavený vlastně člověk hnutí ANO po Andreji Babišovi. Eurokomisařka Věra Jourová. Teď to já myslím, že nemusím dodávat. Že jo? Ne, to, je, to je neuvěřitelný, protože tady je to přesně ta dvojí tvář, že v Bruselu hájí zájmy Andreje Babiše, aby měl dotace všechno. Takže hájí plně politiku, tu nejhorší možnou politiku Evropské unie. A v České republice mluví jiným způsobem. Přesto všechno znova zdůrazňuji, že hnutí ANO je naším jediným možným koaličním partnerem, protože tam jiná politická strana není opoziční v parlamentu. No není, voliči tak rozhodli. Takže žádná jiná strana se ani k 5% neblíží. To znamená, samozřejmě já jsem pragmatik, je potřeba vyměnit Fialovou vládu a menší zlo je pořád lepší než Fialová vláda. Ale nalijme si čistého vína, všichni víme, jak pravá ruka Andreje Babiše, Věra Jourová, co, jak hájí zájmy České republiky v Evropské unii. No to je otřesný. Jo, myslím, že už jste tady rozebírali mnohokrát, tak už nemůžu dodávat, to je prostě normálně taky vlastizrádná politika. Ale znova říkám, přesto všechno, my chceme být součástí příští vlády, protože jenom když budeme ve vládě, tak můžeme co nejvíc prosazovat politiku a SPD. Ano, a korigovat to, takže říkám, ano, není jiná varianta. Dobře, menší zlo je lepší než větší zlo. To znamená, znova opakuji plně, my jsme kompetentní vládnout, vidíte i naše odborníky. Jsme na to připraveni být součástí vládní koalice, chceme být ve vládě. No a samozřejmě takto k tomu přistupujeme a jednáme s hnutím ANO. Já bych jenom připomněl, Tomio, zároveň potom poprosím o tvůj komentář. My tady na jednu stranu říkáme, že Evropský parlament, ty poslanci nemají přímý vliv na politiku v České republice, přímý vliv, mají nepřímý vliv. Ovšem musíme si uvědomit ještě jinou legislativní záležitost. Parlament, europarlament není zákonodárná instituce. Ona nemůže navrhovat vlastní zákony, ona předpisy, ona nemůže dávat novely, ona jenom schvaluje předložené návrhy. Ale jestliže by i co nejvíce poslanci, ideální by bylo, kdyby za SPD tam byli minimálně 3-4 poslanci, europoslanci, to bylo ideální. Jestliže ta frakce ID, jediná vlastenecká frakce, je tam Marine Le Pen, jsou tam Matteo Salvini, teď tam pravděpodobně vstoupí pravděpodobně i Fidesz, protože ho vyhloučili z té frakce,
tak budou mít, pokud to bude opravdu hodně silné, blokační poměr. Tam totiž ta leta frakce, když má dost poslanců, tak ty návrhy může jednou, jedinou možnost mají zablokovat. Teď ta ID je slabší, sice je to třetí nejsilnější, ale nemá blokační poměr. Takže prosím vás, říkejte to všem okolo, je potřeba, aby jsme šli k volbám do Evropského parlamentu tentokrát. Já ho taky nemám rád, že nemám rád Evropskou unii jako takovou, ale je to potřeba už jenom proto, aby se tam dostali minimálně 3-4 poslanci SPD a co nejmíň poslanců, europoslanců pětikolky. Tak je to tak nebo s tou blokačním poměrem? Říkáš to úplně správně, říkáš to správně a právě výhodou SPD a je to vlastně výhoda oproti všem ostatním stranám, i které by se profilovaly na tom vlasteneckém a konzervativním spektru je, že jsme právě už léta součástí té jediné vlastenecké a konzervativní frakce v Evropském parlamentu. To znamená, nejsem sám, nejsme sami. Ostatně mnozí občané určitě vidí dneska bigboardy po České republice, kde říkám spolu s Marine Le Pen a s Matem Salvinim, že společně zastavíme nelegální migraci, společně zastavíme Green Deal Evropské unie, který neskutečně zdražil České republice a našim občanům potraviny a energie. Takže my nejsme sami, jako na rozdíl od jakékoliv jiné strany, která i těch neparlamentních vlasteneckých stran, protože ty vlastně nemají partnera žádný v Evropě. Sami nic tam nedokážete. Ten Evropský parlament má přes 500 europoslanců. 700. No, jednotlivec nemá šanci vůbec nic. To vlastně jenom budete zdaní platit takovému člověku jeho 200 tisícový plat. Ale 5 let pohodlného života. No a on si tam jenom odsedí. No. Je potřeba být ve frakci, protože jinak nikdo vás ani neposlechne, nikdo s vámi nebude jednat. Takže náš plán je samozřejmě společně s Marine Le Pen a s Matem Salvinim a s AFD a s dalšími. Dneska jsme třetí nejsilnější frakcí, nemáme ale tu blokační většinu a je potřeba ještě posílit, máme k tomu našlápnuto. Společně s Marine Le Pen a s Matem Salvinim a s dalšími na tom pracuju, proto v podstatě každý víkend, teďka už v listopadu jsem v zahraničí, takže pracuji každý víkend ze všech sil. Matteo Salvini už má zahajovací meeting vlastně italské legy, je to minister dopravy Matteo Salvini, tak má ve Florenci, takže já tam budu taky vystupovat, zase už jsem vystoupil v Miláně na meetingu legy, tam bylo 20 000 lidí na hlavním náměstí, společně s Marin tam vystupujeme s Gertem Wildersem, s Mattem Salvinim a dalšími. Takže i tam vystoupím, samozřejmě v angličtině. Teďka vystupuju v listopadu na zahajovacím meetingu evropské kampaně v Portugalsku, taky naše partnerská strana, dneska třetí nejsilnější, vede i André Ventura, takže tam taky před Portugalcem a zase před tisíci lidmi vystupuji. Prostě snažím se ze všech sil, taky i já společně s kolegy, spojit všechny vlastenecky smýšlející občany. Samozřejmě chystají se další a další meetingy po celé západní Evropě u všech našich vlasteneckých partnerů. Samozřejmě v květnu bude meeting, má být meeting v Praze, kde zase stejně jako kdo si pamatuje, tak před minulými eurovolbami tady vystoupil na našem meetingu Matteo Salvini videozdravicí, protože byl ve vládě, ale byla tady Marine Le Pen, Gerd Wilders a další, takže my se vzájemně takhle podporujeme, bylo to na Václavské náměstí tady, že bylo tam opravdu obrovské množství občanů, takže spolupracujeme na tom, SPD má jako jediná česká vlastenecká konzervativní strana velké a úspěšné evropské partnery a právě společně, to je ta výhoda, že sami to nedokážeme, tak společně s těmi mými přáteli evropskými a partnery SPD, tak právě chceme tu Evropu, chceme ukončit ten diktát Evropské unie, chceme ukončit tu migraci. Sám z České republiky malé to nikdo nedokáže. My už ty partnery máme, my už spolupracujeme, 10 let jsme přátelé, 10 let na tom chceme pracovat, Evropa se vyvíjí, vidíte to v Německu, vidíte to ve Francii, lidi otvírají oči, takže teď je důležité, aby nepropadly hlasy, aby jsme to koncentrovali samozřejmě k nám z toho důvodu, abychom té vlastenecké frakci všichni posílili ve všech zemích vzájemně a udělali tu obrovskou frakci, která v tom evropském parlamentu to má šanci změnit. Takže hlas pro třeba pana Reichla, pro nebo pro další strany, to je propadlý hlas, protože oni nejsou v žádné frakci. V té frakci může být za každou zemi jenom jedna strana, tam jsme my,
a už jsme tam samozřejmě dlouho, to znamená, je to úplně propadlý hlas, jo, jako já nechci nic říkat, ale já vám říkám, jaká je realita v Evropském parlamentu, propadlý hlas, který nemá šanci nic, protože s nikým bude to úplně samostatný hlas, který nic nezmění, je to úplně propadlý hlas a je to oslabení naší myšlenky, protože v Evropském parlamentu, já myslím, že je to každému zřejmé, sám jeden hlas České republiky nic nedokáže. Musíte být v té frakci a teprve vyjednávání frakce jako celku dokáže zvrátit ty návrhy. Tomio, vy jste spolupracovali taky se Svobodnými, s rakouskými. Ano, to je naše partnerská strana. Našlápnuto tak, jak velmi, ano, velmi k vítězství. Ano. Takže dotaz. Taky když tady mluvíš o tom v 19. roce, když tady bylo na ten meeting, tak tady byli taky zástupci právě těch rakouských svobodných. Byli, no. Takže spolupracujete i se Svobodnými? No tak spolupracujeme. Teď jsme leta spolu ve frakci. Jsme spolu ve frakci v Evropském parlamentu, v té naší frakci Identita a demokracie. Ostatně každý si může dohledat, jak jsem vystupoval před plnou halou ve Vídni na mítinku rakouských svobodných, kde jsem samozřejmě, jsme se podpořili vzájemně. No a samozřejmě rád přijedu zase. A ano, rakouští svobodní, na Rakousko se zapomíná, mluví se o Německu, ale to Rakousko je takové politicky nenápadné, ano, rakouští svobodní jsou dlouhá léta našimi partnery a je to rakouská parlamentní strana, už byli dvakrát vládní stranou, je to obrovská strana, 50 tisíc členů, jo, mají opravdu starosty velkých měst, prostě je to strana, která vznikla po druhé světové válce, vlastenecká konzervativní strana, takže rakouští svobodní jsou naši partneři a správně si řekl, že i k nám jezdí, měníme si názory, vzájemně se podporujeme, takže ano. A tady je další ještě šance. On byl totiž vyloučen Smer slovenský a právě jak směřuje slovenská vláda, to je moje další otázka, tak ona směřuje spíš, já bych to nazval, k maďarizaci než k bruselizaci, tak není vyloučeno, že by se mohla stát slovenská strana Smer Roberta Fica, by se eventuálně mohla stát i další stranou, která by podpořila ten vlastenecký národní zájem, nemyslíš? No, já bych si to přál, ale je to otázka dalších jednání, protože ona ta realita totiž není tak jednoduchá. Já za SPD mám prostě jasné názory, já prostě nelavíruju, já prostě mám ten program jasný a posluchači ho všichni znají určitě, ale právě když to vidíte a trošku poodkryju zákulisí těch jednání, protože já jsem taky jednal s Fidesem, je to naše partnerská strana SPD, dokonce máme memorandum uzavřené s Fidesem, s Viktorem Orbánem, tak ono ten vstup do frakce je pro tyto strany jako Smer, Orbán, Polská PIS poměrně vážným krokem, musím říct. Jo, mě to až překvapilo, ale chápu tu politickou realitu jejich, protože především ty vládnoucí strany tak se bojí, že jim ta Evropská unie bude vydírat opravdu. Jo, přestože na ty peníze mají nárok, tak oni chtějí vydírat vším možným ta Evropská komise. To je vyděračská totalitní organizace Evropská unie. Je to opravdu otřesné, otřesné. To je úplně bezskrupulózní, vyděračská, bezskrupulózní organizace. Je to prostě neuvěřitelný úplně. To vůbec není žádná demokracie. A oni skutečně těmto státům, který by se odklonili od politiky Evropské unie, tak jim vyhrožují všem možným. Takže samozřejmě ty vládní strany, ty musí skutečně vážit na misce váh, protože ta Evropská unie jim chce udělat tu peklo ve všem. Jo? Takže tam v podstatě není, Viktor Orbán v podstatě lavíruje něco jako mezi a lavíruje něco jako mezi v dobrém slova smyslu, polský PIS taky, teď tam bude jiná vláda podle všeho. Malé Slovensko, jsem zvědavý, jak se s tím Ficovi pořádá, protože tady je potřeba spolupráce ve V4. Je potřeba udělat ten blok V4, což samozřejmě Polákům, teda straně Právo spravedlnost, která teďka sice vyhrála volby, ale asi nebudou vlády. Viktorovi Orbánovi je to jasný, Ficovi taky, ale v paradoxně nejslabším článkem té V4, respektive žádným článkem už dneska, je Česká republika kvůli Fialově vládě a ta je vlastně skutečně tím problémem, jako ta česká vláda. Protože kdyby se dala dohromady V4, teďka uvidíme, jaký bude vývoj v Polsku,
tak samozřejmě to by byl blok zemí, které mají dohromady nějakých 60 milionů obyvatel a samozřejmě to je potom vyjednávací pozice. Opět je to o tom bloku, jak jsem mluvil o těch europoslancích, o frakcích, tak tady je to taky o vyjednávacím bloku. Že ta evropská, to vedení Evropské unie, ta Evropská komise je neskutečně zákeřná. Jim je úplně jedno Česká republika. Oni nás jenom vyždímat pro svoje globalistické zájmy a to, jestli máte peníze nebo ne, to je úplně šumafuk, kašlou na vás, na všechny. Já to tam znám v tom Evropském parlamentu. Ten, kdo si myslí, že Němci, Francouzi nebo Evropská unie myslí na Českou republiku, to snad se nedá nazvat ani naivním přístupem, to je úplně jako to je mimo realitu. Oni na nás kašlou zvysoka. Každý občan v podstatě, každý západ evropský politik, je moje Česká republika úplně ukradená. Je nás jenom jako kolonii, ano, vyždímání. Ano, je to ve finále tak. Je to ve finále tak. To znamená, kdo si myslí opak, je to bohužel smutná naivita. A jako nevyčítám to nikomu, ale ať mi věříte nebo ne, hovořím z praxe. A musím tedy říct, že to uvidíme, jaký bude tedy vývoj na Slovensku, jenom jsem podkryl, že to rozhodování té vládní strany bude poměrně komplikovaný a zvláště, když Robert Fico nebyl dříve takto politicky profilován. Jo, on vlastně upravil svůj politický program, my jsme mu drželi samozřejmě palce, protože se jakoby přesměroval svůj program směrem k tomu vlasteneckému konzervatismu, přestože dřív takový nebyl, to byla dřív v podstatě česká ČSSD. Ano, sociální demokracie. Ano, to znamená prostě liberální probruselský přístup, takže on změnil ten přístup zřejmě na základě změny pohledu Slováků a pohledu svého na tu vyvíjící situace a podzkušenosti. Takže skutečně uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Já bych chtěl, aby se to vyvíjelo tak, jak Robert Fico přesliboval před volbami. Každopádně já jsem četl jeho programové prohlášení, takže on tam má mnoho bodů, který prosazuje SPD. Například přijetí zákona obdobného zákonu FARA, zrušení příspěvků neziskovky politickým neziskovkám. Ano. To znamená, že jakmile by dostávali peníze z potřeba osereše, ty neziskovky museli by být označeny jako cizí agent, ale uvidíme, jak se to tam bude vytvářet. No, to... Tím Slovákům držím palce, protože v těch volbách ukázali, že mají vlastenecké srdce a půd sebe záchovy. No tak určitě jako... Na rozdíl od nás v roce 2021. No, co se týče těch politických neziskových organizací, aby se omezil ten jejich vliv, to jsou neziskové organizace financované ze zahraničí, politické neziskové organizace, chci zdůraznit. Někomu nevadí ani nám, my naopak podporujeme neziskové organizace, které se starají o staré lidi, o handicapované spoluobčany. Jako dobrovolní hasiči jsou neziskové. O děti, přesně, to myslím podporujeme úplně všichni, ale tady mluvíme o politických neziskových organizacích. To jsou ty, co mají v programu přesně propagace Evropské unie, gender, multikulty, propagace přijímání migrantů a podobně. No a samozřejmě to, my to máme taky v programu, vlastně ukončit financování politických neziskových organizací ze státního, to financoval ale i Andrej Babiš. Jestli pamatujete, tak jsem mu to vyčítal ve sněmovně, ten jenom klopil zrak, že vláda Andreje Babiše otevřeně financovala neziskové organizace na podporu migrace do České republiky, ne se k tomu nehlásí. Ano, to prostě je zrada, že jo? Jo, to prostě je potřeba si připomínat tyhle ty věci, jo. Ale přesto všechno říkám, jediným teďka partnerem je pro koalici, ano, že jo, ale myslím, je to jasný rozdíl mezi programem SPD a programem ANO, jo. A samozřejmě platí, že ty politické neziskové organizace, jestli to Robert Fico si to nedořeší na Slovensku, tak ví, že příští volby už nebude prostě. A Orbán to dořešil, dořešili to i Poláci, mimochodem vyřešili si to i Američani v minulosti, víš, ten zákon FARA. Takže nevím, z roku 38. No jasně, takže nevím, co tady vykřikujou teďka ty globalisti z Evropské unie o demokracii, když sami její vzor Spojené státy to dávno omezili, právě protože financování neziskovky bůh ví odkud, tak jim tam ovlivňovali politiku nikoliv na základě demokratických voleb a na základě finančních zájmů bůh ví koho, různých miliardářů a lobbystů. A to je dneska přesně ten problém, že volby by měly být rozhodovány na základě mínění občanů, na základě názorů a nikoliv na základě toho, koho kdo platí za nějaké neziskovky. Na Slovensku jste to viděli, jenom připomenu,
ale určitě si na to pamatujeme, jak ty předvolební průzkumy dávaly vítězství straně pro unijní liberální progresivistické straně Progresivné Slovensko. Přestože to byla lež, podvod a lež na Slováky. Prostě financovaný z zahraničí, různý průzkumy a všechno možný, jako jo, a nějaký neziskovky a podobně. A uměle, lživě a podvodně se snažili ovlivnit veřejné mínění Slováků v tom, že dávali vítězství Progresivnému Slovensku, neboli v jiných průzkumech dávali, že co třeba přetahují o vítězství se Směrem. Byla to lež a podvod na lidi. Lež těleti probruselských různých progresivistických plátků. Podobně přesně v tomhletom smyslu jednají Seznam zprávy české, Česká televize, tyhlety Aktuálně CZ, jo, tyhlety všechny, tyhlety média, Deník N a podobně. Kdy prostě špiní prostě vlastence a konzervativce, přestože je to úplně jinak ve společnosti a říkáme pravdu. A oni uměle sfalšovali si tam průzkumy. A samozřejmě volby ukázaly, že je to jinak. A volby ukázaly, že je to jinak a Progresivné Slovensko prohrálo prostě úplně oparník, prostě prohrálo. A tak to prostě, proto prosím, dávejme, když vidíte tyhle ty články těch provládních Seznam zpráv a reportérů ČT a to 168 hodin a podobně, a Václav Moravec, co tam tvrdí, to prosím vás, nejsou mainstreamové názory, ve skutečnosti to nejsou vůbec názory, přeci které jsou relevantní. To jsou mainstreamové názory, ale nejsou to názory většinového obyvatelstva. A hlavně to není pravda od začátku, teď já jsem byl k Václavu Moravcovi pozván už 9 let, to je podvodný pořad, manipulativní, podvodný, dezinformační pořad, který záměrně mě už nepozval 9 let do pořadu, přestože 10% lidí, co financuje Českou televizi, jsou koncesionáři řad voličů SPD, jenom aby oslabili SPD a vlasteneckou a konzervativní myšlenku. To jsou normálně podvodníci, to je normálně podvodník Václav Moravec, podvodník podvodníků normálně, který 9 let mě nepozval do pořadu, aby oslaboval vlastence a konzervativce a prosazoval naopak progresivisty a la vládní pětikoalice. To znamená, říkám to na rovinu, ať si mě klid zažaluje, že on to neudělá, protože ví, že je to podvodník normální. To je normální podvodník, normální, to je normální politický podvodník, který zneužívá koncesionářské poplatky a místo, aby pozval prostě vyváženě v hlavním diskuzním pořadu České televize zástupce všech parlamentních stran, tím myslím předsedy všech parlamentních stran, že ostatní předsedové tam jsou, tak prostě oni manipulují a podvádí v České televizi. To znamená, já jsem pro zrušení koncesionářských poplatků, tohle nemá cenu. Protože když Českou televizi ovládají aktivisti, no a to pak nemá cenu, že jo? Protože proč to mají lidi platit tohleto? Když se tam, proč to má platit volič SPD, když se tam nedozví názory předsedy SPD a musí se dívat na CNN Prima, která je vyvážená? To znamená, protože to privátní médium a chtějí samozřejmě diváky i z opozičních stran. Takže tohleto je prostě problém a uvidíme, jak se s tím právě proto ty politické neziskovky placený buhý odkud ze zahraničí, Sorošem a další, to je potřeba prostě ukončit to financování a ze státního a je to velmi dobrý návrh, který už jsem navrhoval před několika lety, jak jsi zmínil na Slovensku, a to je původně návrh teda Viktora Orbána, aby jakákoliv politická neziskovka, která má jakoukoliv platbu ze zahraničí, tak aby byla označena vlaječkou nebo nějakým na tom internetu na webu, aby tam bylo přímo napsáno jsme placeni ze zahraničí. A oni se tomu brání, samozřejmě Evropská unie, a čemu se brání, proč se na to stydí? Aby každý občan byl informován, odkud ví trvané, no, aby to, věděl. Aby to lidi nevěděli. No. Ale jdeme na další problém, který se tady šíří. Máme tady válku Palestiny s Izraelem. Já nechci teďka hodnotit na to mám vojenské odborníky, ale prezident Egypta, protože tam se čeká až 1 000 000 uprchlíků. No. A premiér, prezident Sisi, myslím, že se jmenuje ten egyptský prezident, tak on prohlásil, že Egypt nebude přijímat žádné uprchlíky z Palestiny, ale že je přesměruje do Evropy. To mi ho umíš si představit, že by sem přišlo 1 000 000 dalších uprchlíků najednou? No, nebo ve dvou vlnách? Tak na to ty vyjádření, samozřejmě to vyjádření jsme všichni viděli, nebyl to jenom egyptský prezident Sisi, ale byl taky jordánský král. Ano, jordánský král to seš, ano. Neboli, když si to geopoliticky zasadíme, tak jsou to dvě sousední země Izraele. A oba dva se, obě dvě tyto země se distancovaly od přijetí islámských uprchlíků z Palestiny, protože to je islámská země, ano. Že jo? Takže se distancovali a zdůvodnili to, a to je potřeba dodat,
Zdůvodnili to veřejně tím, že nechtějí islámské teroristy na svém území. To znamená, oni se bojí islámských teroristů a já jsem se samozřejmě, nechci říct pousmál, ale prostě... Jsou to obě dvě islámské země. Ano, ano, jasně. Jak Egypt, tak Jordánsko. Ano, takže oni přesně se vzájemně znají, ví kdo je kdo a nechci, že jsem se pousmál, já jsem se nepousmál, ale samozřejmě jsem řekl, no tak ty to přeci víme. Takže sami islámské země nechtějí uprchlíky nebo migranty z Palestiny, protože ví, že by to způsobilo problémy těm jejich zemím. A dodejme ještě také komentář poradce egyptského prezidenta Sisiho, který řekl, vzkázal Evropské unii, jestli jste takový lidskoprávníci, tak my vám všechny ty migranty z Palestiny pošleme, my žádné nechceme. To znamená, tohle to je přesně to nastavení zrcadla, je to to, na co já upozorňuji celou dobu a za co jsem byl celou dobu nálepkován a špiněn tady mainstreamovými médii a těmi vládními politiky, kde já jsem jasně jako jediný politik už 10 let říkám v České republice, ne islámu v České republice, ne nelegální migraci, ne terorismu. Vzpomeňte na ty moje billboardy po celé České republice před 10 lety. Lidi mě za, média mi za to velmi hanlivě mě za to označovali, špinili mě, dehonestovali, nadávali mě, jaký jsem ksenofob, rasista, pitomec, idiot a všechno možný. A já jsem měl pravdu a nikdy jsem neuhnul. Nikdy jsem neohnul páteř. SPD vždycky drží to, co říkáme, vždycky hlasujeme v souladu s programem, nemáme ohebnou páteř a stojíme si za svými názory. A došlo zase na moje slova. A já to nevzdám, tento boj za svobodu a demokracii a za bezpečnou Českou republiku a za to, aby měli Češi více peněz, ne nějaký cizinci. A musím říci, že vás jedině můžu poprosit o podporu v těchto krocích. To znamená, samozřejmě sami muslimové se distancovali od migrantů z Palestiny. No a samozřejmě tihleti, omlouvám se to slovo, pitomci, který vedou Evropskou unii, tak jsou ještě ochotní tyhle ty muslimský migranty přijímat. Podívejte se, jaká je tady pátá kolona. Podívejte se, že tady vykřikujou v západních městech Allahu Akbar. A to nehodnotím, kdo je ani v tom konfliktu takový neumakový. To teďka nehodnotíme, jak jsi říkal. Ale já tady nechci mít muslimskou pátou kolonu v Evropě. Jako ten konflikt, ať si tam řeší na Blízkém východě, já chci mír, ať se tam nezabíjí civilisti a podobně, to je jasné. Ale v podstatě to, že v Evropě máme islámskou pátou kolonu, která je tady nepřizpůsobivá a způsobuje, a já vám řeknu jednu věc, zase řeknu jednu věc, za kterou mě někdo bude peskovat, bohužel dojde na moje slova, je jenom otázkou času, kdy budou teroristické útoky v Evropě. Další a další, už tady byli. Další a další. Není to otázka jestli, je otázka jenom kdy. A můžou za to přesně ti politici, jako jsou Fialova vládní pětikoalice, vedení Evropské unie, všichni tihleti prounijní globalističtí politici za to můžou, všichni ti mainstreamoví novináři, jo, kteří zaslepeně, zaprodaně, nebo úplně, že jsou prostě hloupí, tak neustále prostě tohleto prosazovali, falešnou humanitu, a neustále odsuzovali Okamuru, jako jo, a nepustili nás do vlády. Já vám říkám jednu věc. Je potřeba, abychom byli ve vládě, protože my zjednáme ten pořádek. Západní Evropa už prostě nejde zachránit. Nejde. Ale můžeme zachránit ještě Českou republiku a střední Evropu. Ale jestli to bude ještě další volební období, už nezachráníme ani tu Českou republiku. Upozorňuji, že Fialova vládní koalice kývla na migrační pakt EU. Migrační pakt EU je forma nařízení Evropské unie, to znamená, nebude se o tom hlasovat ani v Evropském parlamentu. Je to o nás bez nás. Zcela vlastizrádně Fialova vládní koalice zradila Českou republiku a ten migrační pakt EU je kvota 30 000 afrických a islámských migrantů ročně nebo placení výpalného za každého odmítnutého migranta. Placení 20 tisíc euro, neboli 500 tisíc korun za každýho. Vynásobte to 30 tisíci. Nedoplatíme se. Zbláznila se ta vláda, zaprodala nás. Jako jo, to je zničení České republiky, naší ekonomiky. Vždyť se podívejte, jak nás zadlužili. Je potřeba, abychom udělali stop v příští volbách v Evropském parlamentu a hlavně za 2 roky ve volbách do Poslanecké sněmovny. Máme tady ještě jiný problém, Tomio. Už si na něj taky upozorňoval. Všichni víme, a ty, kdo se o to zajímají, tak viděli ta videa, viděli, jak se tady procházel kdysi Petr Fiala s Bentem Posseltem, jsou to velcí kamarádi, a já mám teď obavy, že v té své bezbřehé nadutosti
A to té, díky té 108, to oni mají dneska 109, protože jeden z toho ANO přešel v podstatě na stranu koalice, já nevím, jak se jmenuje ten poslanec, tak mám obavy o tom... No hejtman Moravskoslezského kraje. Ano, ano, ale říkám, jméno si nepamatuju. Tak oni budou chtít otevřít, a já mám z toho strach, budou chtít otevřít zrušení Benešových dekretů. A už se otevírají Tomio Overtonova okna. Už jsem slyšel, jak oni to nazývají Sudety. Ono, my, Sudety jsou německý název, my jsme tak někdy, je to české pohraničí. Jak je to tam opuštěné, jak by to tam ty Němci dali dohromady, že by tam přinesli peníze, že by tam přinesli... Tomio, dá se tomu zabránit, aby ten Fiala a ta jeho skvadra 108 zločinců, aby nejednali o zrušení Benešových dekretů, což by podle mého názoru, je to taky součást lásky, bylo, v podstatě byla změna výsledku druhé světové války. Tak ještě jenom doplním, že to jméno toho zrádce, který odešel z ANO a přešel k vládní pětikoalici, to je Ivo Vondrák, se jmenuje. Je z Moravskoslezského kraje. To je samozřejmě skutečný politický podraz. No. A je to zběh. Ale je to problém hnutí, ano, samozřejmě. Ale samozřejmě to tak je. A já jenom chci říct, no, to je člověk, který zásadně proti vlastencům a konzervativcům vždycky plival na SPD, mimochodem. A sám potom zradil a zradili vlastní hnutí, ano, takže to, tyhle ty křiváci, to je opravdu, jako opravdu paráda. To je neuvěřitelný prostě, jo, ale tak dobře. Ale už o tom nebudu mluvit. Co týče zrušení Benešových dekretů, no tak Fialova vládní pětikoalice si to klidně prosadí. Podívejte se teďka na hlavní stranu Seznamu. Paní Pekarová tam se vědomě tvrdí, že si vládní koalice prosadí cokoliv. Proto ukončeme tuto vlastizrádnou vládu. Ukončeme tuto vlastizrádnou vládu a skutečně volby do Evropského parlamentu příští rok v červnu jsou klíčové, aby prostě vládní koalice nezískala většinu, aby SPD posílilo zásadně. Protože jak to jinak chceme dělat? Bez volebního výsledku se to dělat nedá. Teď vidíte, že demonstrace nikam nespějí, protože vládní koalice má z občanů, kteří protestují proti vládě, mají z nich srandu, opovrhují občany. Podívejte se na aroganci paní Pekarové, no, pana premiéra Fialy a aroganci Víta Rakušana, předsedy STAN, ta arogance je neskutečná. A prostě oni kašlou na vás, na občany úplně. Teda to je jediným způsobem, já jsem to ale upozorňoval, že je potřeba přijít k volbám a Vladimíre, teď my sami kolikrát jsme tady vyzývali ve volbách, ale... Už před rokem 21, jak to dopadlo? No, ale tak posluchači Svobodné rádia jsou samozřejmě skvělí a, a všichni ví, co a jak. Všichni ví, co a jak, bylo nás bohužel málo, ale prostě my jsme přeci všichni společně varovali spolu s vámi posluchači, aby se netříštili hlasy a aby nepropadly hlasy pod 5%. Jsou to zahozený hlasy byly pro přísahu, zahozený hlasy pro Volný blok, zahozený hlasy pro ČSSD, KSČM. Já vím, že znova tady opakuju se vší pokorou, já vím, že všichni nemusíte mít rádi Okamuru, ale jsme jediná strana, která má přes 5%, jediná strana, která tam prokazatelně bude v té sněmovně, jestli se jí nestane, tak prosím, nenechme propadnout ty hlasy ani ve sněmovních volbách za 2 roky, ani v volbách do Evropského parlamentu příští rok v červnu, protože zase propadnou hlasy a zase ta kompaktní sjednocená vládní pětikoalice, tam tyhle ty slapence, i tam ten slapenec, jako světě div se, oni to můžou klidně vyhrát. No, pak, když jejich voliči přijdou k volbám a naši voliči nepřijdou, nebo rozčíštíme hlasy pro strany, které nemají šanci pod 5%, je to třeba ta strana pro toho pana Reichla, nic proti tomu, ale reálně vidíme ty průzkumy. Hlas pro tu stranu pro pana Reichla je propadnutým hlasem. A je to škoda, protože my potřebujeme hlavně potřebujeme odstranit Fialovu vládu, takže teď je potřeba zahodit veškeré prostě nějaké detaily nebo nějaké prostě věci a prostě musíme se sjednotit pod hlavičkou SPD, protože já bych to třeba, jestli tam bude jiná strana, tak co, ale teď podle průzkumu je to přeci jasné, že tady jiná strana přes 5% se nepřehoupla, my za to nemůžeme, to je věc každé strany toho jejího politického boje, ale mě zajímá hlavně to, aby jsme ukončili Fialovu vládu, protože opravdu lidi nemají peníze a teď si představte, jak to bude od ledna ještě, už jsme o tom mluvili v úvodu pořadu.
Teď tady dojde k nejvyššímu zvýšení daní v historii samostatné České republiky. Pozor, ale to není jediná věc. To zdražení bude mnohem vyšší, protože k tomu si přištěte to zdražení energií. Protože, jak víte, tak bude od 10 až 20% zdražení energií pro domácnosti, protože Fialova vláda vám na bedra naloží ještě ten poplatek za obnovitelné zdroje pro ty solární barony. To znamená, to zdražení bude prudký. A proto, aby jsme ukončili to zdražení, tak musíme se dostat do vlády. To znamená, nemůžeme číšit hlasy a prostě Okamura neokamura, jo, jako prostě, já prostě potřebuji, já to taky nechci platit, mě to prostě rozčiluje, takže prostě ale bez podpory občanů prostě ten volební výsledek nedáme a jestli rozmělníme hlasy, tak já už nevím, co mám dělat potom. A to je ještě všechno. Oni už jsou tak bezbřeží a nadutí, podívej se na ministra Stanjuru, ministra financí. Já jsem četl jeho rozhovor. On řekl, my nebudeme snižovat důchody, ale Česká republika a Slovensko jsou jediné země v Evropské unii, které nemá zdaněný důchod. My nebudeme snižovat daně, ale vidím to, že například, tak to tam bylo napsáno, doktor říkal, u důchodu 16 tisíc bychom šli formou jako OSVČ, to znamená, že bychom si dokázali představit, že by se 16 tisícového důchodu činili daně 4 tisíce korun. Tak on jednou řekl, že nechce snižovat daně tato vláda a na druhou stranu jsem to čet, ten rozhovor, že sebere 16, zkuste si, prosím vás, vy, kdo máte 16 tisíc důchodu, zkuste si z toho 4 tisíce sebrat, dát stranou a zkuste toho vyžít. To se nedá. No tak to je prostě... A tohle to je pětikolka, pan Stanjura, ministr financí. Samozřejmě, to jsou klasičtí političtí podvodníci, protože před volbami slibovalo všech pět stran vládní pětikoalice, že nebudou zvyšovat daně. Slibovali to veřejně, opakovaně v médiích. Byly i reklamy na to, plakáty, že nebudeme zvyšovat daně. Oni podvedli občany a dostali se do vlády podvodem. Že oni moc dobře věděli, v jaké fázi přebírají Českou republiku po Andreji Babišovi. Moc dobře to věděli. To znamená, nemuseli lhát. Oni přímo obelhali lidi. Jo, to znamená, je to jenom, co na to říct, to jsou normální politický podvodníci, jo, a navíc, když teda k tomu řeknu navíc, danit důchody, když to jde ze státního, není potřeba danit důchody, jo, my jsme proti tomu, aby se danili důchody. Ne, to je jenom okrást ty lidi. Jasně, je to jenom okradení, navíc Česká republika má pokles reálných důchodů, pozor, protože přesně kvůli inflaci, to není zvyšování důchodů, naopak vláda okradla lidi o důchodce, o důchody. No a když jsem teďka slyšel, tuším, že to byl ministr Jurečka z KDU ČSL, ale když jsme přidali 200, lhář prolhanej. Víte, je to pod inflaci, to znamená, oni naopak okradli důchodce o důchody. A už, jak víte, tak letos je dvakrát okradli i s podporou prezidenta Pavla. My jsme hlasovali proti, protože tohle to prostě není možný, že dají prostě 100 miliard na Ukrajinu, 150 miliard na úplně nepotřebný stíhačky, místo aby se zmodernizovali Gripeny, což tam Švédové nabízeli, vyšlo by to třikrát levnějš. Nasilovali Američanům zbraně, tady Ukrajincům úplně nesmyslně, ukrajinská vláda se chlubí, ukrajinská Fialova vláda, tak se chlubí, že jsme na prvním místě posílání peněz Ukrajincům. Co to říkají? To je normálně ukrajinská vláda. Na počet obyvatel. No jasně, to je ukrajinská vláda a já na to můžu říct jediný. Já jsem český politik, který je placený z daní českých občanů. Takže já dělám politiku pro české občany. Jestli chce nějaký politik dělat politiku pro Ukrajince nebo pro Afriku, a jde tam. Tak, vážení přátelé, protože jsme začali o 10 minut později, tak jsme i o 10 minut později skončili první hodinku. Takže si teďka dáme 4 hodinky přestávku a vy můžete psát SMSky a telefonovat po přestávce přímo do studia na telefon 731 720 756 a já se těším, že za 4 hodinky si budeme s Tomem opět povídat, odpovídat na vaše otázky a pokud by nebyly, tak tady máme další témata, který jsme nestihli probrat. Těším se na vaše otázky, mějte se hezky zatím. Máme po přestávce. A já ještě jednou vítám Tomia Okamuru. Tomio, ještě jednou dobrý večer. Hezký večer tobě i posluchačům. No a jdeme hned na otázky, ať jich uděláme co nejvíc. První otázka, která přišla. Dobrý večer do studia.
Zdravím pana Okamuru a pana Kapela. Otázka pro pana Okamuru. Pekarová již několikrát oznámila, že jeden den zasedání poslanecké sněmovny stojí nás občany 4 miliony korun. Je to pravda? Jakou kalkulaci na to Pekarová má? Zajímal by mě skutečný náklad bez fixních nákladů, které vznikaly, i když poslanecká sněmovna nezasedá. Děkuji za odpověď, Oldřich Bureš. Tak, děkuji za ten dotaz. Samozřejmě vůbec nevíme, jestli to paní Pekarová cucá z prstů, ale to, co víme, je, že je to absolutně lživý argument Fialovy vládní pětikoalice. Protože my, když se snažíme zabránit okradení občanů o 100 miliard korun tím, že Fialová vláda zvyšuje daně, tak paní Pekarová jménem vládní pětikoalice staví proti tomu 4 miliony jednání za hodinu. No nezlobte se na mě, ale paní Pekarová s platem 300 tisíc měsíčně, tak se snaží dělat z občanů úplný idioty. Je to opravdu odporný a je to opravdu zavržení hodný. Takže znovu opakuju, SPD, potažmo opozice, která se snaží zabránit, aby Fialová vládní pětikoalice prosadila zvýšení daní o 100 miliard korun vytáhnou z vašich kapes od 1. ledna, tak paní Pekarová i pan Bartoš, jsem slyšel ten argument, nebo Pirátů, tak říkají, že to stojí 4 miliony hodinu zasedání sněmovny, nevím, kde si to vycucala z prstu, tím, že se snažíme zabránit okradení občanů o 100 miliard. To je blázen ten člověk. To je tak škodlivý člověk. Co to říká? Přeci my musíme ze všech sil bránit občany, aby je neokradla vládní koalice o 100 miliard, aby je zase mohla poslat americkým zbrojním firmám anebo Ukrajincům. Jako jo. Takže pro paní Pekarovou je 100 miliard stejný jako 100 miliard vytáhnutí občanů z kapes, čemuž by se začít zabránit. Ona to dává rovnítko mezi tím 4 miliony za provoz sněmovny. No na tohle ten argument jí snad může skočit, nevím kdo, ale to snad je občanům úplně jasné, že jo. To je zoufalý, odporný, co dělá paní Pekarová a jak operuje občanama. Tak, máme tady první telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, u telefonu posluchačka z Moravy Zdeňka. Prosím vás, já bych měla takový dotaz. Když všichni vědí... Stižte si tam, prosím, rádio. Vlastně... Ono to tam je slyšet do toho vysílání. A už je to lepší, prosím? Ano, děkuju. Děkuji. Tak povídejte. Já bych se ráda zeptala, prosím vás, když je tady řečeno, že je to vlastně vlastizrádná vláda, nebo že jsou to vlastizrádci, kteří podvedli voliče, s tím nejde něco udělat? No. Protože jako vlastizrádci, tak jsou postižitelní. A imunita tam není možná. Ale je. Je tam možná? Ano. No tak děkuji za ten dotaz, to je právě problém, jo. Třeba to, co je podle ústavy například postižitelný, je, tam je v podstatě čin velezrady podle ústavy. A velezradou je například tím, když někdo ohrožuje suverenitu České republiky. Takže například to, že prezident Pavel navrhl, aby Česká republika ztratila právo veta v Evropské unii, tak to lze posoudit, jako hovořilo o tom i ústavní právníci, například Zdeněk Koudelka a tak dále, tak tady by to šlo posoudit jako velezradu, protože je to ta ztráta, někdo, kdo bojuje za ztrátu suverenity České republiky. Nicméně to, když někdo zradí politický program, který sliboval ve volbách, ale zradil občany, to skutečně nelze jinak postihnout, než že občané, vy občané nebo my občané to postihneme ve volbách. Tak. Jo, bohužel je to tak, to je v podstatě demokracie a je potřeba si dávat pozor na to, my, kdo jsme nespokojení s Fialovou vládou, aby prostě jsme agitovali v okolí, vysvětlovali občanům, co ta vláda dělá, že nesplnila sliby a že to a otvírali demoči, no to je prostě, je to tak a s tím vlastně nelze bohužel nic neudělat. Takže díky moc, je tady más hodně, takže díky za zavolání, odpověď si jste dostala. Dobře, ještě bych prosím, ještě jestli mohu, pokud ve volbách, všichni víme, že ty volby byly podvodné, ať to byly prezidentské, ať to byly i předchozí volby, že tam byl podvod v tom. Psalo se i k ústavnímu soudu. My osobně jsme tam také psali.
a že tam byl podvod. Jak je možné, že se tohleto všechno toleruje? A jaký podvod konkrétně máte na mysli, jenom abych mohl konkrétně odpovědět, jaký podvod máte konkrétně na mysli, abych vám na to mohl konkrétně reagovat? Jedná se o to, že tam nebyly vlastně vedené hlasy, které jsme udávali, tak tam nebyly přiznány tyto hlasy. A kde to bylo, nebo kde to konkrétně bylo, nebo jak jste to zjistili? Vlastně... Takhle, abychom tady nezdržovali, paní, nezlobte se, ale já to řeknu úplně jasně. Bylo podáno celkem 38 stížností na volby. Jak k ústavnímu soudu? Ne, to bylo soudu, daleko více. Já vím, o 30, daleko více. Já vím o 38, možná, že jich bylo víc. No, všechno bylo to bylo více. Smetený pod koberec. Žijeme ve státě, kde demokracie neexistuje. Tak se nemůžeme divit. Tak díky moc, nezlobte se na mě, já vás musím vysvětlit. To bychom si tady povídali do nekonečna. Tak je to bohužel opravdu problém, proto podle mého názoru, a je to i program SPD, tak tím krokem k té demokracii je právě, abychom prosadili mimo jiné zákon o referendu, přímou volbu a odvolatelnost politiků a jejich přímo hmotnou odpovědnost. A jenom tady bych chtěl vás zdůraznit, že Česká republika je poslední zemí v Evropské unii, která nemá zákon o referendu. Právě proto se tomu fialování pětikoalice zuby nechty brání, protože oni nechtějí demokracii. A tím paradoxem, právě živeným těmi novináři a médii provládními, jako Seznam zprávy a další Česká televize, tak oni v tom odporu vůči demokracii, že oni si přejí tu vládu těch elit, tak vlastně SPD, které jako jediné prosazuje demokracii, tedy zákon o referendu, odvolatelnost politiků, tak se nás snaží označit, jako že jsme proti demokracii. To je opravdu neskutečný už paradox, ale naštěstí tomu občané vůbec nevěří, protože samozřejmě občané jsou inteligentní a už těm lží médií nevěří. A naopak říkají o Fialově vládní pětikoalici, která brání demokracii, tak se snaží říct, že oni jsou demokratický. No to je opravdu kocourkov, který jsem vůbec nečekal po roce 89, že někdy zažiju. Že ti, co popírají demokracii a prosazují cenzuru názoru, což je fialování pětikoalice, připomenu jak v loni, vypli web našeho europoslance Ivana Davida, pana doktora Ivana Davida, jeho web Nová republika, jenom proto, protože tam prezentuje názory v rozporu s názory fialování pětikoalice. Totalita, neofašismus, nezlobte se na mě, co tady předvádí premiér Fiala, pan Rakušan, pan Bartoš, pan Jurečka a paní Pekarová. Co si to dovolí vůbec? Co si to dovolí? Jako to je prostě neuvěřitelné, co se tady děje. Samozřejmě pak to museli vrátit ten web, že jo, protože se ukázalo, že je to protiprávní. Ale co si to dovolují vůbec? Protože mají 108, tak si dovolují. Ale to je neuvěřitelný úplně. Kdo s nima nesouhlasí, tak je nedemokratický, tak je extrémista, tak je populista, tak je fašista, jenom protože nesouhlasíte s Fialovou vládní pětikoalicí. Takový hnus, co tady předvádí ta Fialová vláda, to jsem nikdy nezažil. Jdeme teďka na SMS-ku, potom zase mu telefon. Dobrý den, již dlouho víte o iniciativě krajských referend. Proč se jako strana přímé demokracie nesnažíte vyvolat krajské referendum? Kandidoval jste do sněmovny... A na jaké téma? Kandidoval jste do sněmovny za Moravskoslezský kraj, tak proč alespoň v tomto kraji nenapnete síly a nepokusíte se sesbírat zhruba 57 tisíc podpisů nutných k vyvolání referenda například ke vhodné formulované otázce ohledně vystoupení z EU? S pozdravem Pavel Bílý z Havířova. Děkuji za to. Se, jenom mě dovolil. Pane Bílý, podívejte se na složení krajů. Podívejte se na složení rad krajů. I kdyby se získalo 100 tisíc hlasů, tak je jenom podle zákona na radě kraje, jestli to referendum uspořádá nebo ne. I kdyby to referendum uspořádali ty krajské úřady, tak poslanecká sněmovna to může, to bere jenom, to není závazné. Právě proto, že tady nemáme zákon o referendu jako závazném, tak tato referenda nejsou pro tu vládu závazná. To mi prosím. Pane Bílý, jestli jste ten pan Bílý,
který inicioval, tuším, tuto iniciativu, tak my jsme se potkali, já jsem vám to už vysvětloval, my samozřejmě prosazujeme referendum o vystoupení z EU a já jsem vám vysvětloval, děkuju za vaši iniciativu, to chci říct, děkuju za to, že jste iniciativní, děkuju, že za to společně bojujeme, za to, aby nějaké referendum bylo, ale já jsem vám říkal, je to v podstatě navážu na Vladimíra Kapala, že proto, aby prošlo krajské referendum, tak musíme mít v tom zastupitelstvu většinu. A stejně jsem vám vysvětloval, že i kdyby to ten kraj, který má, ano, tuto zákonodárnou iniciativu, může jí mít, tak ten zákon potom pošle do sněmovny. Ve sněmovně se to dostane do pořadí projednávaných zákonů a pak, když tam nebude většinová vůle, tak to nikdo nepředřadí na program sněmovny. Nás je 20 a k tomu, aby jsme předřadili na program sněmovny, potřebujeme 101. Takže tím rychlejší variantou, já jsem vám to říkal a ještě jednou děkuju za to, že se snažíte, že máte tu iniciativu. A tak je mnohem rychlejší, kdybyste podpořili nás jako SPD, zároveň klidně, v tom, abychom prosadili celostátní zákon o referendu, který máme napsaný, podávám ho každé volební období do sněmovny, i teď je tam podaný, abychom přitlačili na ostatní politické strany, které referendum nechtějí, aby to ten zákon o referendu prošel v té sněmovně. Tím vlastně zrychlíme celý proces, protože ten zákon o referendu i proti vystoupení z Evropské unie, který vy se snažíte prosadit přes kraj, a děkuju vám za to, znova říkám, je to fajn, jakákoliv snaha je dobrá, tak stejně se ve finále, i kdyby to tím krajem prošlo, jakože neprojde, protože jsme všude v menšině, byť jsme v krajských zastupitelstvech, tak se znova opakují, dostane do sněmovny, kde se dostane pouze do pořadí na program schůze. A bez předřazení na program schůze, tam stovky zákonů, se ani nedostane na projednání do pléna sněmovny. Proto pojďme si to prosím klidně urychlit a prosím vás o synergii se SPD, klidně zároveň, pojďme se snažit prosadit ve sněmovně, pojďte psát společně poslancům jiných stran, pojďme vyvíjet tlak, pojďme za to uspořádat nějaké akce, taky uspořádejte ty akce, abychom informovali občany o potřebě referenda s tím, že jsme poslední zemí, která nemá celostátní referendum, ale urychlíme to tím, když už ten zákon, když SPD ve sněmovně, a už ten zákon tam je, aniž absolvujeme vlastně tuto dlouhou cestu přes kraje a bude to ve finále ten stejný zákon, anebo velmi podobný, tak abychom už přitlačili na tu vládu a pojďme podpořit SPD ve volbách, protože my už tam jsme a máme to v podstatě všechno připravené. Takže děkuji ještě jednou moc a to jsem vám říkal a tímto odpovídám i na vaši otázku, takže my to podporujeme. Nicméně nelze to na krajské úrovni prosadit, protože nemáme většinu, ale určitě to podporujeme. Tak jdeme na další SMS-ku. Zdravím oba skvělé muže. Mám dotaz na pana Okamuru. Zda ví, co na nás chystá WHO. Děkuji, Lenka. WHO, Světová zdravotnická organizace, tady chystá to nadřazení těch států. To znamená, že předseda WHO vyhlásí pandemii, i když jsou třeba jenom 3 případy, a všechny státy, pokud byste to přijalo, tak to musí respektovat. Ano, tak tohleto jsem samozřejmě slyšel. Na druhou stranu víme, že i některé významné státy vystoupily už z WHO a odmítly to, tuším, že jsou to konci Spojené státy americké. Právě proto, a je to, jestli se dobře vzpomínám, tak je to právě za Donalda Trumpa, který právě nechtěl, když tak mě opravte, je to právě to, že nechtěl ten diktát těch globalistů a podobně. A já bych nepodléhal diktátu EU, diktátu toho globálního světa. Teď my máme přeci vlastní odborníky, máme vlastní hygienické stanice, vlastní úřady na tohleto a proč by nám někdo ze světa měl diktovat, co a jak máme dělat. Další telefonát, je řada na telefonu, dobrý večer. No, dobrý večer, já se jmenuji Jan Patka a chtěl bych se zeptat, proč jako Tomio Okamura chce vystoupit z Evropské unie, jako pro Česko. Dobře, poslouchejte odpověď rádiu, děkujeme. Děkuju za ten... Můžu se zeptat? No, když jste se ptal teďka. No, ptal jsem se, ale proč jako? No, teďka důvodu? Poslouchejte v rádiu odpověď Tomia Okamuru, proč chce vystoupit z Evropské unie. Jo, no? Ano, budu poslouchat a v kolik hodin? Teď hned. Za chvíli. Ne, děkuju. Teď hned. Naschledanou. Naschledanou. Tak děkuju za ten dotaz, pane Fatko.
tak těch důvodů je samozřejmě mnoho. Ale když řeknu důvody dva, asi ty teďka ty jedny z těch dvou nejaktuálnějších. Za prvé je to migrace. Protože Evropská unie, jak vidíte, tak zcela cíleně programově přijímá doslova miliony nelegálních migrantů z Afriky a z islámských zemí. Je to konec bezpečnosti v Evropské unii, v Evropě, je to konec sociálního smíru v Evropě, je to i konec ekonomiky mnoha evropských zemí. To znamená, já tady nechci mít žádné africké islámské migranty a chci bezpečnou Českou republiku. Takže to je první důvod pro vystoupení z Evropské unie. Znova říkám, že ten migrační pakt EU, který nově letos přijímá Evropská unie, tak to je forma nařízení Evropské unie. To znamená, o tom se nebude ani hlasovat v českém parlamentu. To je nařízení Evropské unie. O tom s tím pouze s tím souhlasí vlády jednotlivých zemí, ale nelze přehlasovat většinově ty ostatní. To znamená, Maďarsko a Polsko hlasovali proti a přesto byli přehlasováni ostatními zeměmi Evropské unie a Fialova vláda hlasovala pro, jak víte, vlastně zrádně. Takže my jestli chceme odmítnout migraci z afrických a islámských zemí do České republiky, tak je potřeba vyměnit Fialovu vládu a zároveň vystoupit z Evropské unie. Ale já bych to rád nechal na referendum. Druhý důvod, a těch důvodů je, ještě můžeme dva dál, ale jsou tady další posluchači, tak je to Green Deal Evropské unie. My jsme země, která je vývozcem levné energie, jsme soběstační ve výrobě elektrické energie, ale na základě máme i uhlí na 50 let ještě. Vůbec není potřeba, aby nám takhle zdražovaly ceny energií, ani ceny potravin. Ale kvůli Green Dealu Evropské unie, tak samozřejmě musíme zavírat ty svoje zdroje, musíme omezovat svoje zdroje energie a sám to vidíte na složenkách, jakým monstrózním způsobem narostly ceny energií, potravy na všeho dalšího zboží. To vůbec není potřeba. To znamená, je to zrůdný plán, je to hloupý plán. Já jsem pro ochranu životního prostředí. SPD prosazuje ochranu životního prostředí, ale nikoliv na základě příkazů aktivistů, environmentální aktivistů, ale na základě skutečných možností a potřeb českých občanů a České republiky. To znamená, to potřeba dělat mnohem postupněji tu ochranu životního prostředí. Nemůže to způsobit zkázu českých občanů a to, že čeští občané nemají peníze. Přeci musíme žít, musíme jako mít nějaké životy s nějakou kvalitou přeci. Jo, ale ten skok, zvláště když ten Green Deal nemají ani konkurenční země typu Číny a dalších zemí, tam žádný Green Deal neexistuje, že jo, to je prostě výmysl Evropské unie, aktivistů zelených, teď se už proti tomu bouří i v Německu, mimochodem není důvodem zestupu AfD migrace, jo, migrace, taky problém migrace, ale když jsem o tom hovořil s Petrem Bystroněm, poslancem AfD v německém parlamentu Bundestagu, je to asi, jo, znáte, že jo, tady posluchači rádia, protože to je poslanec, německý poslanec českého původu původně, ale jeho rodiče tam emigrovali, když byl ještě dítě, do toho Bavorska, takže je to samozřejmě německý občan, všechno. Tak on řekl, že tím hlavním důvodem, kdy otevřeli oči i německá střední třída, a proto má AfD ty preference 20-30%, tak je ten Green Deal Evropské unie, kdy tam právě v Německu vládnou zelení dlouho, ten bláznivý ministr hospodářství Habeck z té strany zelených, a Němci, kteří si mysleli, že jsou tak bohatí, že se nic nedotkne jejich peněženek, tak právě pocítili, že ten Green Deal šel tak daleko, že německá střední třída přestává mít peníze. Německá střední třída začíná mít finanční problémy. Proto stoupla podpora AfD, protože ty jsou taky proti tomu bláznímu neomarxismu. Takže ochrana životního prostředí ano, ale rozumná, postupná, několik aktivistická, několik nesmyslná. To znamená, teď jsem vám řekl dva důvody. Českou republiku to zavedení Green Dealu bude stát 100 miliardy korun ročně. Slyšíte dobře, 100 miliardy. My jsme zadlužení až po uši. Jsme bez peněz kvůli Fialově vládě. Bez peněz, to zdůrazňuji. Určitě sledujete média. Kde na to mají lidi vzít? Už teď jsme zadlužení, už teď se berou dluhopisy Fialova vláda kvůli zbraním a Ukrajině do roku 2057 už. Za 35 let se bude splácet ta katastrofa v Fialově vládě. Kde chcete vzít ty 100 miliardy, ale ročně zdůrazňuju. Ročně jsou na Green Deal vykalkulovaný náklady pro Českou republiku. Nejsou na to peníze. Jako jo, to je katastrofa. I zákaz,
i zákaz spalovacích motorů. Kde mají vzít čeští lidé s průměrnými a podpůrnými příjmy na elektroauta? Kde na to mají vzít peníze, mi řekněte? To znamená, že když se vám na českém venkově, když se udělá špatně vaší babičce nebo dědečkovi, tak ji chcete do nemocnice, víš, jako na kole nebo něčem? Teď to je úplně bláznivý scénář těch aktivistů. To znamená těch důvodů, proto, že Evropská unie se zbláznila úplně a ničí naše životy, ničí Českou republiku. Ale a když řeknu jeden důvod z demokracie, cenzura. Vy to vidíte snad paní Jourovou znutí ANO a další. Zavádí cenzuru, zavádí názorovou cenzuru, persekuci oponentí názorů. Vy to všichni přeci vidíte, tady určitě na Svobodném rádiu se o tom dlouho mluví, o těch návrzích. Vyť se vemte, že třeba maďarská a polská vláda na státní úrovni. Oni mají demokracii na základě výsledků voleb Poláků, demokratických voleb Poláků a Maďarů. Tam prosazují svůj program a Evropská unie za to chce sankcionovat a perzekovat, že mají jiné názory, než je oficiální trend Evropské unie. Například, že jsou proti migraci. A vy ten legitimní názor, že jste proti přijímání afrických a islámských migrantů. Takže bych mohl pokračovat dalšími a dalšími názory, proč je dobré vystoupit z Evropské unie. Já bych řekl jeden jediný důvod. Ano. Podívejte se pro toho pana Fatku, podívejte se do programu, dlouhodobého programu Evropské unie. Dlouhodobý program. Zrušení národních států, vytvoření spojených států evropských. To znamená konec České republiky, protože v nám by z Bruselu, nikým nevolený komise, byl dosazen guvernér třeba z Portugalska, nebo ze Španělska, a ten by nám tady dirigoval a všechno by nám tady dělal. Byl by to konec České republiky, konec všech národních států. Proto je nutné vystoupit z Evropské unie. Ano, tak ty jsi řekl důvod určitě takové té státnosti. Já jsem mluvil o důvodu demokracie, cenzura a mluvil jsem o dokraji finančním. Není pravdou, že se členství České republiky v Evropské unii vyplatí. Není to pravda ani dosud. Velice dobře o tom hovoří náš expert SPD, ekonom Petr Mach, bývalý europoslanec, který je vedoucím katedry ekonomie a marketingu na Vysoké škole v Praze, který přesně a velice dobře to má vykalkuláno i ve své knize Proč vystoupit z Evropské unie. Protože to, že dostaneme nějaké peníze na dotacích, ono je to velmi dobře promyšleno, tak mnohem více se vyvede na nezdaněných dividendách i nadnárodních západních firm České republiky. Oni to mají velmi dobře prokalkulované jako průtokový ožívač. A co je mimo jiné důsledkem, abych to přeložil do srozumitelné řeči? Levná pracovní síla českých občanů, kde my jsme v podstatě kolonii, proto se třeba divíte, a už jdu ke konkrétnímu argumentu, tady odpovídám panu Fatkovi a děkuju za ten dotaz. Vzpomínáte na to, jak vám politici nám všem slibovali, že tuším za 10 let Vladimíre budeme jako v Rakousku. Jo. A my máme 30 let po sametové revoluci a máme třetinové platy než v Rakousku. Jo. Jsou uměle držené nízkoplaty. Dneska o tom velmi jako v každý kolonii, Tomio. No jasně. Dneska o tom velmi hezky to popisovala ty důvody. Přesně, ale já to tady říkám ve zkratce. Z důvodu časového prostoru na semináři SPD ekonomickém ve poslanecké sněmovně to velmi dobře dneska pojmenovávala ekonomka Ilona Švihlíková na našem semináři SPD, to určitě znáte z televize, je to děkanka taky Vysoké školy ekonomie a to je prostě problém. Jo, takže jestli chcete, abychom byli zadlužení až po uši, prostě nesplatitelnými dluhy, aby ceny energií stoupaly i ceny potravin, aby Česká republika neměla peníze ani na důchody a aby tady byla levná pracovní síla, byla tady cenzura a byli jsme tady zahlcení migrantama z Afriky a z islámských zemí, což vidíte v západní Evropě, tak to se rovná členství v EU. A já říkám, že to je špatně. Tak jdeme na další dotazy. Teď na YouTube říkal Babiš, SPD jde správným směrem, s ODS nepůjdeme. Moc vás zdravím do rádia Libuše, do Sedělová z Brna. Hurá! Tak já jsem to neviděl, ale pak, když to řekl, tak na jednu stranu je to dobře, na druhou stranu znám Andreje Babiše 10 let. On totiž na základě toho, že paní Schillerová minulý týden řekla ve velkém rozhovoru v médiích, že
že z SPD nepůjdou, protože SPD chce referendum o vystoupení z EU, potažmo, že jsme kritický k NATO. A pan Juchelka, poslanec ANO, řekl minulý týden na Seznam zprávách, že koaličním partnerem ANO bude ODS a KDU ČSL. Tak schytal totiž Andrej Babiš obrovskou kritiku od jejich voličů. A Andrej Babiš, protože má samozřejmě obavu z odlivu voličů směrem k SPD, tak teď toto se vyjádřil. Takže na jednu stranu jsem rád, že takhle říká a nenechme se obalamutit. Jo, protože jestli v hnutí ANO pravá ruka neví, co dělá levá, Andrej Babiš řekne toto, paní Šilová řekne tamto, pan Juchelka řekne toto, no tak vidíte, jaký je to trošku problém, no tak my bychom byli rádi, aby to bylo konzistentní stanovisko, aby jsme sundali Fialovou vládu. V každém případě, jestli to opravdu myslí vážně, tak je to posun, ale měli by to říkat opakovaně jasně v televizi, že SPD je jich případným koaličním partnerem. Já to teďka slyším poprvé, jestli to bylo na YouTube, jestli to řekl opravdu on, takže to čtu tímto způsobem, který se vám říkal a určitě. Jak jsem říkal, já jsem Andrej Babiše vyzýval k otevřené spolupráci a na druhou stranu říkají, že pakliže pan Havlíček říkal, že pro ně nepřekročitelná červená linka, říkal taky minulý týden, že by SPD chtělo referendum o vystoupení z EU. A my na tom trváme. To je podmínka SPD. Jako teď Andrej Babiš mluví, že je proti migraci, dnes jsem mu to říkal ve sněmovně naposledy, včera, tak jenom koukal. Já jsem mu říkal, takže vy mluvíte proti migraci, proti migračním paktu EU, stejně jako SPD, jaké nabízíte řešení, jsem říkal, když je to nařízení EU. Vy to bez referenda o mezinárodních smlouvách to nelze odmítnout. Poláci to udělali, že jo, přeci. V rámci vole byla čtvrtou otázkou, bylo referendum o odmítnutí migračního paktu. Znovu říkám, to je forma nařízení EU. O tom se nebude ani hlasovat v českém parlamentu. To znamená, jedinou možností je, že Andrej Babiš a hnutí ANO bude souhlasit s návrhem SPD, aby byl tedy přijat zákon o referendu, včetně možnosti hlasovat o mezinárodních smlouvách. To ale obsahuje i tím pádem i členství v EU. Ale to hnutí ANO nechce umožnit. Takže oni na jednu stranu něco jakoby kritizují, na druhou stranu nenabízí řešení, takže je taková trošku habaďura z mýho pohledu. Ale znovu říkám, je to jediná opoziční strana, druhá v parlamentu a my chceme spolupracovat na svěžení Fialové vlády na to, aby jsme zase vrátili Českou republiku do pořádku. Říkám to zároveň, ale zároveň si uvědomit ty zásadní odlišnosti mezi programy hnutí ANO a SPD. Takže Andrej Babiš, když tohle to říká, tak já si představuju, aby zároveň dodal konečně a přestal lavírovat. Ano, budu souhlasit i s tím bodem SPD, co navrhuje SPD celou dobu, referendum včetně možnosti referenda o mezinárodních smlouvách. To znamená, referendum o vystoupení z EU, pakliže si občané se sbírají podpisy, referendum o cizích základnách v České republice, což taky hnutí ANO nechce, protože jak víte, tak jediné SPD hlasovalo proti cizím základnám a proti přítomnosti amerických vojáků včera. Proti ty okupační smlouvy. Ano, ANO hlasovalo pro, si připomeňme. Vidíte, to letos v létě, že jo? ANO se spřáhlo, s Fialovou pětikoalicí hlasovali pro, proto to taky mimochodem prošlo. Že my sami ve 20 jsme neměli už sílu tomu zabránit, že jo, pochopitelně. Jo, samozřejmě mezinárodní smlouvou je imigrační pakt EU, nelze to jinak odmítnout, takže Andrej Babiš říká, že proti migračnímu paktu EU zároveň ale nenabízí žádné řešení, protože odmítá referendum. Tak jak to chce zabránit tomu, já jsem mu to říkal už několikrát ve sněmovně, neodpovídá na tu otázku. Jak tomu chce zabránit ještě nařízení EU? No nelze tomu zabránit než referendum, že jo? Znamená, že celý národ se postaví proti. A samozřejmě to i referendum potom v tom případě by bylo umožněné referendum o NATO a o EU. Takže jsem rád za to, že jestli se Andrej Babiš název posunul, nebudu to kritizovat, ale tady jsme ve svobodném rádiu, to znamená, je to politicky zaměřené rádio, kde vy všichni jste velice zběhlí v politice a sledujete politiku, proto to tady mám rád, že můžeme mluvit opravdu podrobněji a všichni tomu rozumíte, že občas to sledujete, tak se pojďme podívat taky za to vyjádření, co ještě by mělo následovat, aby to bylo uvěřitelné a reálné. Jo, jinak jsem rád za to vyjádření, samozřejmě. Tak další dotaz, vážení pánové, měl bych dotaz na zloznamu. Vyšel článek, že by měli všichni podnájemníci státem uznané trvalé bydliště garantované státem při podpisu nájemní smlouvy. Tady je asi nájemníci, ne, podnájemníci ne. I když si to výslovně majitel nepřeje, v EU už se proslýchá, že by měli volební právo lidé s trvalým bydlištěm bez ohledu na občanství. No to jo. Nemá to, to už existuje. Nemá to vládní pětka také v plánu? Dávalo by to smysl, když si naše nové občany tak pase. Nekupují si zde své potenciální voliče? Díky za pořad, posluchač René. Tak, jinak, ano. Dovolíš?
Prosím vás, už tady máme aspoň 5-6 let zákon o tom, že do komunálních voleb, tedy od obecních až po krajské volby, mohou volit i lidé bez české státní příslušnosti, pouze s trvalým bydlištěm na území České republiky, a to nejenom, že mají právo volit, ale mají právo být zvoleni. Ne do sněmovny a do senátu zatím, ale do obcí a kraje už to tady máme. Tak. Je to tak, Vladimíre, je to tak, je vidět, a tak ostatně nebudu si říct do lesa, že se vyznáš, máš přehled, je to přesně tak. Na komunální úrovni už to je a prosadila to tady Evropská unie. Ano. Evropská unie to prosadila, je to v rámci té globalizace, v rámci toho, aby nám to rozmělnění, já s tím samozřejmě nesouhlasím, protože je to salámová metoda takzvaná. Ano, a potvrzuji posluchači Renému, že je snaha, a potvrzoval mi to i Ivan David, náš europoslanec, aby skutečně mohli i občané zemí v prvé fázi Evropské unie volit i v jednotlivých státech Evropské unie i tam, odkud nepochází. My jsme proti tomu, protože samozřejmě nemůžu si představit, mimochodem, když to hodně přeženu, co by se stalo, kdyby tady Němci, kterých je 80 milionů, přišli volit do České republiky, no, tak to by se úplně zvrátil náš systém, že jo. Ale to trošku jako říkám ad absurdum, ale je to tak, prostě je to tak, kam to směřuje, to prostě nemůžeme toto přijmout. Prostě ta Evropská unie opravdu to je špatný projekt a dřív nebo později to zkrachuje, to je přeci úplně jasné, stejně jako v historii ta Římská říše a Východní blok a Hitler, jak chtěl expandovat a Napoleon, prostě všechno tyhle ty globalistické snahy, kdy určitá úzká skupina elit chtěla ovládat desítky ostatních národů, tak dřív nebo později prostě se ty jednotlivé národy zbouřily, protože logicky z toho centra nemůžete vyhovět přání všech národů, který mají odlišnou historii, ekonomiku a potřeby. Takže je to zhoubný projekt, který nás ve finále velmi poškodí a povede ke krachu. Takže to je špatně a my na to upozorňujeme. Co týče toho, že si vytváří nové občany, no tak pochopitelně, já už jsem na to upozorňoval i veřejně, samozřejmě stá vládní pětikoalice je a je to opravdu zrůdný plán. Přijali 100 tisíce ukrajinských migrantů, protože Fiala vládní koalice jim klesly preference. No a samozřejmě v souladu s českým zákonem jim chtějí potom po několik letech rozdat české občanství. Oni to chtějí urychlit. No. To už říkal pětikolka, že by se mělo urychlit, protože jsou to váleční uprchlíci, takže by se mělo urychlit ten proces udělování českého občanství. Je to absolutně zrůdný plán, kdy opravdu oni chtějí zničit Českou republiku. Jo, a opravdu je potřeba, aby příští volební období nevládla tady vládní pětikoalice. Protože oni skutečně sem vzali 100 tisíce Ukrajinců s cílem dát jim občanství. Pochopitelně oni budou potom volit tu globalistickou prounijní vládní pětikoalici a zničí Českou republiku. Proto říkám, prosím vás o podporu, protože jestli SPD bude příští volební ve vládě a my chceme ve vládě, ukončíme tato povolení pobytu, než ještě dostanou česká státní občanství. Další dotaz. Dobrý večer, pánové, měl bych dostat k nezákonnému snížení valorizace důchodu. Ano, ukradlo SPD nápad podat stížnost k ústavnímu soudu. No, to je pravda. No. Odmítlo SPD půjčit chybějící poslance pro podání o ně stížnosti a podal si ji samo. To je pravda. A jestli bude ústavním soudem zamítnutá, bude hnutí ANO podezřívat, že stížnost na sníženou valorizaci napsalo sválně chybně. Co vy na to? Tak, ptá se Jiří Oborný, SPD Třebíč. Tak to je přesně to, Jiří, zdravím vás, děkuji za ten dotaz. To je přesně to, co vyčítám Andreji Babišovi, to politikaření. Protože já jsem na jaře řekl, že podáme ústavní stížnost. Ano, byl to nápad SPD, to byla ta první snížená valorizace, kterou protiústavně si prosadila vládní pětikoalice a ještě jí podrazácky podepsal prezident Pavel. To bylo to, jak důchodci měli, všichni důchodci, to znamená včetně starobních, invalidních, vdovských a siročích, chci zdůraznit, je to téměř 3 miliony občanů České republiky, tak měli dostat tu zákonnou valorizaci v červnu. Jo? A vládní pětikoalice na jaře, přestože to byl platný zákon, a tak najednou z ničeho nic prosadila zákon, my jsme to obstruovali, to byl ten můj 7-hodinový projev a všechno, bránili jsme tomu prostě zuby nechty, aby vládní koalice si uvědomila
a zvedli jsme i veřejný mínění média proti tomu. Samozřejmě ty mnoho mainstream médií, straní vládní pětikoalici, to jsou ty Seznam zprávy a ty deníky na Česká televize a podobně, tak oni vlastně okradli důchodce o v průměru 1000 korun měsíčně. Ale všechny, včetně invalidních, starobních a sirotčích. No a my jsme už předtím říkali, už v zimě jsem říkal i médií, že podáme ústavní stížnost a vyzvali jsme hnutí ANO, aby se připojilo, protože na tu ústavní stížnost potřebujete 40 podpisů poslanců. SPD má jen 20, takže my nutně potřebujeme hnutí ANO. Ale je pravda, že my jsme s tím nápadem přišli, hnutí ANO si ten nápad od nás vzalo a pak nás Andrej Babiš nenechal připodepsat, aby oni byli jakoby ti bojovníci. Je to podraz prostě, je to nefér o hnutí ANO, a já přesto všechno je vyzývám ke spolupráci, aby přestali politikaři, přestali si hrát na svým písečku, protože kvůli tomu, že se nepřipodepsalo SPD, tak nám nenechali připodepsat a my jsme to bez nich sami podat nemohli, jak už jsem sdělil, to matematicky prostě nejde. Zákona, a oni mají 70 poslanců, že jo, takže oni si to můžou podat sami, tak samozřejmě ta ústavní stížnost má nižší legitimitu, protože zastupuje vlastně menší množství voličů, protože kdyby jsme to podali spolu, pouze jednu politickou stranu. Politickou stranu s určitým množstvím voličů, který je samozřejmě potom téměř o více než 500 000 nižší, o voliče SPD méně, přitom ty by si to taky přáli, že jo, naši voliči. No a takže hnutí ANO si hrál na solitéry, no a teďka se bude rozhodovat u té ústavní stížnosti, takže já se tam modlím, proč já nepolitikařím, aby tu ústavní stížnost dopadla kladně, přestože podal samonutí ANO, ale chraň Bůh, aby to ústavní soud zamítl. Tak je plná odpovědnost hnutí ANO, že to spackalo, že nás nenechalo připodepsat, protože prostě těch podpisů bylo málo a ústavní soudci vyhodnotí, že to nemá tu legitimitu. A to by bylo totální selhání Andreje Babiše, protože tím pádem on by byl spoluodpovědný za to, že důchodci dostali v průměru 1000 korun méně. A je to prostě špatně, to, že je to prostě špatně tohleto a my ho znovu vyzýváme ke spolupráci. Tak a tady vidíme na tomhletom případě ten paradox. No. Zatímco si pětikolka, paní Pekarová to tehdy vysvětlovala, přidala peníze, tak řekli, no my si ty peníze, paní Pekarová řekla, musíme přidat, protože tak zní zákon. Ale když zákony přidání valorizace taky ze zákona, tak to se důchodcům nechtělo přidávat pětikolce, sami sobě ano, museli dodržovat zákon, u nás udělali schválně novelu u důchodců a okradli o 1000. Je to protilidová vláda. Ano. Tak tady další jste oznámení jenom. Zadlužování je forma způsobu financování. Za prvé, korupce vládních poskoků a parazitů. Za druhé, úlitba Bruselu a Washingtonu a za třetí, následné vazalství Evropské bance pro rozvoj. Píše makroekonom části nášho Karel Janko. Ano, no. A ten, vážení, tady jasně ukazoval na číslech, protože on, když u mě vystupuje, tak je připravené čísly, o kolik víc nám Evropská unie sebere, než nám dá. Takže díky, Karle. Děkuju taky a pozdravuju vás. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Okamuro. Myslím si, že by bylo dobré se spojit s protivládními stranami u nás i s panem Reichlem. Mladým se líbí svobodní a nenávidí ANO. Pětidemolice je naštvala, za zdroj beru své děti. ANO není opozice, potáhnou s ODS. Prosím vás, plánujete nějakou akci v Brně? Nemůžeme to dohledat. Přeji vám úspěch a kež ta drža španštělá lůza už sedí v base. Zdravím vás a volím SPD. V jednotě je síla Blanka, to je z Brna. Tak o tom pro už jsme mluvili. Dobrý večer, Blanko. Úplně s vámi souhlasím, že je potřeba se spojit. Proto my jdeme příkladem. Vyzvali jsme všechny strany na vlastenecké a konzervativní scéně, aby se spojili s námi. Vyslyšela, jak víte, to například Trikolora. U vás v Brně to vyslyšeli Moravané. Proto jsme společně šli do komunálních voleb. Úspěšně dostali jsme za 10% Brně v komunálních volbách a už tam bojujeme i v zastupitelstvech, i na magistrátu. S Trikolorou jsme podepsali memorandum o volební spolupráci na příští rok. Ve volbách do Evropského parlamentu jsou tam senátní volby na podzim, jsou tam na podzim
krajské volby a vyzývám ostatní strany, aby neštěpily síly, aby se přidali k SPD pod naší hlavičkou a spojíme se, netříštěme síly. Je prostě, já to moc nechápu, proč lidé, kteří mají podobné názory, je to jejich demokratické právo samozřejmě, nerozporuju to, ale proč zakládají další a další strany, tím se tříští síly, když přeci naším cílem by měla být výměna Fialovy vlády a společný zájem, aby lidé měli více peněz, bezpečí a spravedlnosti. Proto úplně s vámi souhlasím s tím spojením, takže prosím, pište těmto stranám jako pro, pište těmto stranám dalším, těm malým stranám na scéně, pojďte se spojit, podpořte SPD, vyzvěte, prosím, i ty malé strany, ať podpoří SPD, protože my v té sněmovně jsme, máme to všechno už prostě, postupujeme profesionálně, potřebujeme prostě vyměnit tu Fialovu vládu. Takže mám, úplně s vámi souhlasím, je to samozřejmě na těch subjektech, jestli se chtějí spojit nebo ne. Jak jsem říkal, jsou tady konkrétní už příklady, kdy s námi začaly strany spolupracovat, spojili se s námi a už táhnem za jeden pro vás. Takže já jdu příkladem, já se spoju, dám příklady další, Jaroslav Bašta třeba, to byl předseda malé vlastenecké strany BOS, také se k nám přidal, dneska naším poslancem Jardu Baštovi, samozřejmě přejeme uzdravení a další. To znamená, já jsem ten, který samozřejmě spojuje, snažím se spojovat lidi, přidávají se osobnosti k nám, no ale ten, kdo se přidat nechce a nechce se spojit, tak to máte marný, no tak když vás třeba nějaký muž se vám nelíbí, omlouvám se, to už říkám všeobecně a on vám říká, spojte se se mnou a vy nechcete, no tak se prostě nespojíte, že jo, to prostě při veškeré vůli prostě, to prostě nejde pak, že obě dvě strany nechtějí, že jo, my chceme, aby jsme se spojili, my chceme podpořit, my chceme táhnout za jeden pro vás, takže prosím, ať se nezakládají nové strany s preferencemi, já nevím, 1-3%, a pojďte se spojit pod SPD a prosím, aby se nerozměňovaly síly. Co týče besedy v Brně, tak teď teda o žádném plánu nevím, protože já jsem besedu v Brně měl v letošním roce. Já jsem ji měl, byla na Zeleném trhu, vedle Zeleného trhu, přímo na Zeleném trhu je konferenční sál, bylo to někde v druhém patře, přišlo asi 100-150 lidí, jestli si pamatuju dobře, byla to moc pěkná beseda, takže určitě zase nějakou besedu naplánujeme. Letos už jsem tam na besedě byl, teď nemám informaci, že je plánovat další, ale možná se mýlím, když tak prosím sledujte můj Facebook, plánuje se, jsou besedy po celé České republice, skoro každý druhý den, třetí den u mě na Facebooku, ale i na mém Instagramu a Twitteru je pozvánka na besedu někde v rámci České republiky s našimi poslanci a dalšími, to znamená samozřejmě Brno bych zase rád naplánoval. Děkuju moc. Já bych k tomu dodal jednu velmi důležitou informaci, Tomio. Krásný příklad dala v minulých volbách slovenská strana, SNS, tedy Strana národní svobody, jak se mají spojovat. Slovenská národní strana, jestli to SNS. Cože? SNS je Slovenská národní strana. Slovenská národní strana, tak ano. Ano, SNS, Danko. Ano. Tak ti udělali skvělou věc, podle mýho. Oni oslovili ty vůdce, ty lídry těch malých prťavých straniček, protože tam ty vůdci mají ambice se dostat do sněmovny a domluvili se s nimi, že je tam nechají na nějakém místě, jo, a jestli jsou tak dobří, že teda je lidi vykroužkujou. No a není tohleto právě směr, na co oni ti vůdcové těch malinkých straniček by chtěli být na volitelných místech? Jestli jsou tak dobří, tak ať přijdou za SPD, ti vůdcové, SPD je dá třeba na 8., 9., 6., 7., jak uznají místo, a jestli jsou skutečně tak dobří, no tak je lidé vykroužkují a bude to v pořádku. Není to cesta a návod těm malým stranám a těch jejich lídrům a vůdcům, aby takto postupovali. Co ty na to? Tak je to zajímavý nápad, tak uvidíme. Jo, aby tam, oni chtějí všichni být na volitelných místech. Proč? Jestli je tak dobrý, tak mě vykroužkujou. No, je to samozřejmě. Tebe dál. To máš pravdu. Jo, takže v tomhle tom já bych jim to navrhoval takhle. Takže to je
Dobrý večer, vážení pánové. Mám dotaz na pana Okamuru. Je tu platforma malých stran, vystupme z EU a NATO. Ta platforma se jmenuje. Jestli je SPD osloví ke spolupráci, tipnul bych, že tam jsou 2%. Kde pak by si vzali 2%? I pan Skála by si zasloužil podat pomocnou ruku. Děkuji za odpověď, Michal 62. Tak děkuji za tu informaci, já jsem to neznal, tu platformu, v průzkumech jsem nikdy neviděl, že by měli 2%, ale chci říct jenom, ale o to nejde, chci říct, prosím vás, pojďme klidně, my nabízíme členství v SPD, pojďte vstoupit do SPD, nás přes 10 tisíc v SPD, přes 10 tisíc. A jsme obrovskou, z tohoto pohledu jsme jednou z největších stran vůbec v České republice. Takže pojďte k nám, pojďme spolupracovat. Jestli je tady platforma proti EU, proti NATO, tak je to v souladu s naším programem za referendum o vystoupení z EU, z NATO a tak dále, a tak dále. Ten kritický pohled je určitě na místě. Tak pro příští cíly, pojďme do toho, pojďte podpořit SPD, pojďte se k nám přidat. Já si myslím, že to je tak v pořádku a klidně nás osloví, jako jestli chtějí spolupracovat, tak já jsem teďka to slyšel poprvé v životě, já jsem nakloněný. Tak co se týče Pepíka Skály, Pepík Skálu je v KSČM, takže jak mu může SPD pomoci, to by musela se ozvat paní předsedkyně, KSČ, paní Konečná. Jasně. A jestli si vzpomenete, pane Michale 62, když naposledy Pepík Skála kandidoval na předsedu strany s tím, že by spolupracoval se SPD, tak tu volbu prohrál právě ve prospěch paní Konečné, která se tomu u těch svých straníků postavila proti tomu. Takže s Pepíkem Skálou já ho považuji za výborného člověka, je to kamarád, je to skvělý člověk, je to moudrý člověk, všechno vzdělaný, ale on není předseda té strany, takže tady nevidím žádnou jinou možnost. Já jsem to ani moc, co je paní Konečný, já nevím, já jenom připomenu, že ona dokonce zažalovala SPD. Ano, ona žalovala SPD, takže to je jako zvláštní persona. Místo, aby jsme táhli za jeden provaz, tak ona ještě žaluje SPD u soudu. No, je to zvláštní situace. Tak, poslední dotaz. Zdravím, reaguji na Pekary Adamovou. Pekary Adam, tady je napsáno. Dnes na Seznamu, já jsem to taky čet, prý chce prosadit korespondenční volbu už v roce 24, no samozřejmě. Reagují na volební podvod ohledně slibu pětikolky. Jejich reakce je vždy, že se změnila situace, válka na Ukrajině, takže to jako podvod tímto vždycky vyvrátí. Díky za odpověď, se ptá pan Tomek. Pane Tomku, děkuji za dotaz. Tak samozřejmě, oni, protože už mají minimální důvěru veřejnosti Fialová vláda, tak se snaží zmanipulovat volby už jakýmkoliv způsobem. Proto chtějí prosadit korespondenční volbu. SPD je zásadně proti, protože korespondenční volba umožňuje volební podvody a manipulace a prostě ta pětikoalice místo, aby pracovala pro občany a přinesla něco pozitivního, tak chtějí všechno manipulovat. Už teďka ovládli Radu České televize, Radu Českého rozhlasu ovládnou. Připomenu ten mediální zákon, který si prosadili na sílu letos ve sněmovně, kdy prostě změnili způsob volby Rady Českého rozhlasu, Rady České televize, aby to ovládly strany vládní pětikoalice. Takže oni úplně bezskrupulózně jdou za tím, aby se udrželi u moci, přestože vůbec nepracují pro blaho většiny českých občanů. Je to problém a tý korespondenční volbě se samozřejmě budeme stačit zabránit a samozřejmě ta arogance paní Pekarové je neuvěřitelná. Tak vážení posluchači, já se omlouvám, že jsme nedodělali všechny ty otázky, bylo jich opravdu hodně. Já jsem to snažil se urychlovat, jak to šlo, abychom jich zodpověděli co nejvíc. Takže já děkuju Tomiovi, že jsi na nás udělal čas, i když byla schůze sněmovny, a jak znám Tomia, tak on je jeden z nejpoctivějších poslanců vůbec ve sněmovně, protože tam je pořád a dokonce a jenom kvůli vám, našim posluchačům, že jsme byli dlouhodobě domluveni, tak z té sněmovny se omluvil. Takže děkuju moc a zase za příští měsíc se tady sejdeme a přeju ti hodně, hodně sil a do té velké práce, kterou tady pro nás vykonáváte. Ne, já v každém případě moc děkuju posluchačům Svobodného rádia, že jsme spolu mohli diskutovat, že jsme takhle strávili spolu večer. Děkuju za moc hezké dotazy, přeju, ať se vám daří a těším se zase na další setkání na vlnách Svobodného rádia.
Tak vážení přátelé, a zítra, jenom taková malá reklama, zítra od 20. hodiny, také od 20. hodiny, tady bude bezpečnostní expert pan Jan Skalický a budeme se bavit o těch nebezpečích, které nám současná situace přináší pro Českou republiku a pro naše občany. A je to výjimečně ne v 19, ale také ve 20 hodin, protože pan Skalický dříve nemůže. Ode mne je to vše, já se s vámi loučím a přeji vám krásnou dobrou noc.